Dobrý den, posluchači Studia Madam nebo diváci, děkuji za váš čas. Já jsem Bára a dneska vítám u podcastu Míšu Matějčkovou. Ahoj. Ahoj Báro, děkuji za pozvání a taky zdravím všechny posluchače. No a jestli trochu Míšu jako jste sledovali nebo sledujete nebo jste ji nikdy neviděli, tak můžete se o ní dočíst pár informací. Nejvíce zabývá cykličností a prácí se ženami, dělá vlastně osobní konzultace, ale i takový různý online kurzy a workshopy. Jeden připravuješ vlastně teďkom v září, takže na to se určitě taky podíváme. Já dám všechny odkazy potom, to se ještě zeptáme na konci v Míši. Ale já bych tě ráda teda vlastně trošku tak jako vyzvala, jak by ses sama sebe představila lidem, co tě vůbec vlastně neznají, co děláš a vlastně jak se k tomu i dostala. Tak možná na začátek by bylo dobrý říct, že vlastně ten projekt se jmenuje Cyklicky k sobě a ono to zavání. Byly doby, kdy každý říkal cyklisticky, já vůbec nechápal jako to slovo. Dneska už to tak není, ale zase teďka to vlastně zavání, jako že se to týká jenom žen a cykličnosti jako takové, ale ono v podstatě v mém případě, v tom mém projektu se jedná o cykličnost takového toho jako života. Toho pochopení, že ten život běží v nějakých rytmech a že v tom cyklu prostě vlastně my se učíme nějaký věci a že ten cyklus jako netočíme se pořád do kolečka, ale točíme se po nějaké spirále, vlastně učíme se. A ta cykličnost v tom slova smyslu, v kterém vlastně jakoby já se jí zabývám nebo jak jít s tím, je o tom, že když se mi něco v životě nepovede nebo prostě narazím na nějakou situaci, kde vlastně potom si řeknu, ty, ale já jsem, tohle jsem neudělala dobře. Takže jako nemá cenu vlastně se jako vnitřně trýznit a ubližovat si, ale vlastně stačí si uvědomit, že prostě až zase dozraju k tomu dalšímu bodu znovu, v tom dalším, jakoby tý další vývrtce, závrtce, nebo jak se to jmenuje, prostě tý zatáčce toho, tý spirály, tak vlastně dostanu stejnou příležitost tu samou situaci vyřešit znovu a lépe. A že se vlastně člověk na sebe vůbec nemusí jako zlobit a hněvat a že vlastně hledám v tom takový, nebo ten projekt v podstatě by měl vlastně nabízet takový náhled k tomu, že vlastně všechno je v pořádku, že když se mi něco nepovede teď, tak se mi to prostě povede příště, protože život to tak má, že nám dává ty příležitosti pořád dokola a dokola a v tom je pro mě ta cykličnost a má to samozřejmě spoustu jako pod takových jako pod esencí, pod barev, kde vlastně se to fakt jako dá vidět v každé oblasti našeho života. I v té cykličnosti samotné, v té ženskosti, což je samozřejmě téma, který jsem moc ráda, že se tím někdo zabývá a dělá o tom povídání, protože o tom třeba já nemám až tak možnost mluvit často. A přitom je to prostě fakt základní věc pro mě. A i potom zjišťuju, že ženy kolem mě vlastně mi zpětně volají, říkají, ty jsi to říkala, no, no, já teď to teprve vidím, teď to teprve cítím. Takže za to jsem velmi ráda. Ale každopádně jako v mém případě cyklicky k sobě znamená, že cyklicky k sobě se pořád vracím a pořád vlastně rostu na tom, co prožívám. A zároveň cyklicky k sobě navzájem, že i ty vztahy mají jakoby určitou cykličnost, že prostě s někým určitou dobu třeba nemám potřebu být, protože každý z nás si řeší něco, rosteme na nějaké naší úrovni, ale pak se potkáme znovu v tom průsečíku už jako v jiném naladění, zase o něco moudřejší. Ty vztahy i tímhle způsobem se vlastně jako vyvíjejí a zrajou. Takže to je v mém případě tenhle ten typ té cykličnosti, protože já vlastně v době, kdy jsem ten web dělala, tak už tady dávno fungovala cyklická žena, myslím se to jmenuje, paní Šlancarový, která vlastně velmi jednoduše a stručně, jako jsem přinesla to téma a velmi jednoduše a stručně ho vlastně předává. Takže to jsem odpověděla na část otázky a tu druhou, co jsem chtěla odpovědět, jsem zapomněla. V pohodě. Já jsem se právě jenom ptala, jak jsi vlastně vůbec došla k téhle cestě té cykličnosti, jak jsi vůbec na to právě narazila, protože ještě když jsme začali nahrávat, tak jsme se právě bavili o tom, že v podstatě právě ta cykličnost žen teda není víceméně ani jako učená, ani ve škole, ani nikde jinde a člověk si k tomu musí teda vlastně dojít sám. Já třeba jsem měla osobně vlastně maminku, která byla velice v pohodě, vlastně co se jako ženskosti týče a předala mi v podstatě menstruaci jako něco krásného, že to je ženský, že to je v pořádku, že jsem vlastně zdravá, takže to bylo super, ale spíš se setkávám tak jako bohužel v 90 případech spíš s lidmi, kteří to měli předaný právě jako velice traumaticky nebo hnusně, jako že to je prostě něco vlastně špinavého, co se musí schovat a ve škole je prostě jako, že máte menstruaci, máte ovulaci a konec a nazdar a nějak se s tím poperte a vlastně jako vůbec ženy často jako neví, že by se vůbec jako měly zabývat tou cykličností, protože to ovlivňuje úplně jako v podstatě celý jejich život, celý jejich fungování, protože samozřejmě jak se hormony mění,
průběhu toho měsíce, tak to ovlivňuje nejenom právě, že to, jakou máme energii, jako na co se dokážeme soustředit, co dokážeme dělat a teda. Takže to mě vlastně zajímá, jak ty si k tomu došla, k tomu, zjištění. Jako osobě u sebe, osobně u sebe, tak. No, ono je to tak, že já jsem jako zřejmě mnohem citlivější tvor, než jsem si celý život myslela právě, protože prostě jsem vyrůstala jako v nějakém prostředí, kde to ty ženy prostě jako se to nenosilo. Ta žena musela všechno zvládnout, prostě byla pořád funkční. Menstruace ani nevím, jestli jako schovávala, že bychom to jako schovávali, ale prostě to bylo takového něco, co tě brzdí v tom výkonu, bych řekla jako. A já jsem takhle opravdu jako mnoho let žila. Prvé relativně jako nedávno, pár let zpátky, tak fakt jsem si jako dovolila i v té práci pracovat s tím, že prostě protože mě bývávalo jako obrovsky zlé při menstruaci, ale fakt jako obrovsky. Jenomže ono, tohle zrovna je přesně téma, jo, který když jako se o tom nebavíš s těma ostatníma holkama, protože oni se o tom prostě nebaví. I když se o tom třeba bavit chceš, tak oni vlastně nevědí, co ti mají říct, protože právě vůbec na to nejsou jako naladění a vůbec jako tak to ignorujou a vypouštějí. Tak vlastně ve chvíli, kdy ty se jakoby nemáš o tom s kým pobavit, tak ani nevíš, že třeba máš ty bolesti mnohem horší, než je jakoby norma. Jo? A teď jako zjišťovat vlastně, co tam je, co se tam děje, proč to je. A každopádně já mám prostě obrovský štěstí, že mám to tělo tak vnímavý a citlivý, jak mám, že ono mě vždycky včas zastaví. Někdy jsou to jako drsné zastávky, abych vlastně se jakoby sklidnila a prostě vypnula. Ale čím víc to vím, že to tak je, že vlastně jsem vyrostla v nějakém jako nastavení toho vrčícího stroje, který pořád jede, tak vlastně já ale už dneska díky tomu, že chápu tu cykličnost a fakt ji u sebe vnímám, tak vím, že každý ten týden je jiný. A vlastně mi to krásně pomáhá plánovat si i práci, i aktivity, i dovolenou. Všechno prostě podle toho, abych si to dokázala užít tu danou věc naplno. A vlastně tím, že mě to tělo vždycky včas zastavilo, tak já jsem vlastně se naučila zastavovat. Až ale s tou bolestí a vlastně až časem jsem přišla na to, že když fakt si vyjdu vstříc a prostě se jakoby dopřeju si ten odpočinek, protože to, co jsi říkala v té škole, oni nám řeknou, jo, menstruace a že jakoby je to třeba problém, že se to má schovat, to se tam tak jako nosí, ale přitom neřeknou, že se máš opravdu schovat, ale jako odpočinout si, zalézt si. To ti nedovolí, do té školy musíš chodit furt. Takže já jsem třeba nezažila to, jako měli některé spolužečky, že jim bylo fakt tak blbě, že prostě nepřišli. Já jsem to vždycky nějak kousla a dala, ale samozřejmě rok od roku, měsíc od měsíce to bylo horší. A já si fakt pamatuju ty poslední měsíce asi předposledním zaměstnání, kde jsem si nedovolila vůbec jako říct, hele, mě je špatně, já prostě budu doma. Tak a to bylo zrovna, to ještě byla dokonce účtárna, kde se dělali, to bylo a většinou to vyšlo, ta menstruace, na nějaký takový ty uzavírky, nebo jak se to jmenovalo, ty uzávěrky, které byly prostě fakt 12 hodin v práci, což normálně jsme tam nebyli 12 hodin, že jo, takže já jsem byla úplně vyřízená. A vlastně došlo mi to, teďka si vzpomínám na situaci, kdy jsem fakt šla už za tou šéfovou, a protože mě bylo opravdu hrozně, já jsem nejenom, že jsem nebyla schopná přemýšlet a počítat, já i normálně počítám blbě ještě v tomhle stavu, ale fakt mi bylo prostě tak strašně, že já jsem vlastně nedokázala už ani sedět, já bych si potřebovala lehnout na zem a to jsem prostě věděla, že nemůžu udělat, že když mě tam ta šéfová uvidí, tak mě zabije. A fakt jsem to už nevydržela a bylo asi 6 večer a já jsem za ní šla, jako klekla jsem si tam k tomu stolu, ležela jsem na tom stole a říkám, já prostě potřebuju domů, já si dám vanu a vrátím se. Protože jsem věděla, že ta vana, jak je horká, tak mě vlastně uvolní ty skřečovatělý svaly, z kterých mě bylo špatně, motala se mi hlava, dělalo se mi blbě od žaludku. A vlastně ta vana mě uvolnila a já jsem se opravdu vrátila, prostě jsem tam byla třeba do 8, dodělala jsem to. A tam vlastně už mi začaly i jako velký zdravotní potíže, ať už v oblasti vlastně té gynekologické, ale i jako v oblasti hrudníku, což je zase srdce a to, jestli se mám ráda, nemám ráda, že jo. A tam opravdu se to dostalo do takového už jako vyhrocení, že mě to donutilo z té práce odejít. A dokonce, což pro mě byla obrovská prohra, jsem vlastně šla jakoby z té práce dřív na marodní. Takže jsem byla pár měsíců doma, ale já už jsem prostě věděla, že to je průšvih, že jestli tohle neudělám, tak prostě umřu, jako, že fakt jiná cesta už není. No a potom už jsem vlastně poprvé začala v těch dalších jakoby pracích, kde jsem fungovala, tak tam už jsem se snažila si vyjít vstříc a prostě jsem měla domluvený, že na tu menstruaci budu doma, když to mám, když potřebuji ten odpočinek a vlastně potom si to jako napracuju hodinově v průběhu toho měsíce. A zjistila jsem, že mi to vlastně vyhovuje, že teda se dalo domluvit vlastně i s tím vedením tam takhle a začala jsem to vlastně poprvé praktikovat v praxi, ale je to v podstatě relativně nedávno. No a od té doby, co pracuju vlastně sama na sebe, tak si opravdu jako
první, co vždycky udělám, když si plánuju nějakou práci, tak si spočítám zhruba, kde asi tak by mohlo hrozit, že přijde prostě útlum. A tam si prostě nic neplánuju, nechávám to volný a tam opravdu dávám aktivity už jenom, když už jako jsem tak blízko, že vím, co si můžu dovolit, který den ještě bude v pohodě a který ne. A opravdu si ty svoje 2 až 3 dny jsem zjistila teďka po dlouhé době, že to jsou jenom 2 až 3 dny, tak vlastně si nechávám fakt volno. A musím říct, že už mi ani nebejvá jako špatně, už ani nemám bolesti, prostě jenom jsem neuvěřitelně unavená, takže si prostě dovolím fakt se povalovat, nekoukat na nějaký blbosti v televizi, ale fakt jenom ten mozek nechat prostě vypnout. Ale jako učím se to a musím říct, že ty úplně první krůčky, kdy jsem vlastně začínala takhle sama se sebou být při téhleté jako fázi, tak samozřejmě vůbec nebyly příjemný, protože tam se všechno vyvaluje, všechno to, co já jsem kdekdy potlačila. A jako fakt jsem se mockrát přistihla u toho, že aspoň čumím do mobilu a hraju nějaký hry nebo prostě skládám pucle nebo něco, abych vlastně jako nemusela být v tom procesu. Ale zjistila jsem, že když dokážu zůstat v tom těle a v tom procesu, tak mě fakt nic nebolí. A je to vteřina, kdy se to přepne. To znamená, já cítím, že mi naskakuje bolest nebo nastupuje a vlastně a čumím u toho do toho mobilu. Ve chvíli, kdy odložím mobil a jenom se jako vrátím pozorností do toho těla, do toho teplého břicha, v kterém se to všechno děje, tak v tu chvíli ta bolest úplně okamžitě poleví. Takže je to nějaká práce, kterou my fakt jako nejsme často zvyklí dělat. Já taky patřím mezi ty lidi, co si jako myslí, že všechno, co mají v hlavě, dokážou zrealizovat, ale to tělo evidentně dává najevo, že prostě to nemůžu všechno stíhat. Takže naučit se pracovat s tím, že spoustu věcí vidím a zachytím, ale málo z toho vlastně dokážu zrealizovat v tom čase, který mám, je prostě taky velký téma pro spoustu lidí, nejenom žen, ale u těch žen řekla bych, že to tělo je fajn v tom, že je prostě zastavuje včas, aby prostě to nedohnali do toho stavu, že najednou prostě padnou a už nevstanou. To souhlasím a jak to už jsem zmiňovala v některých jiných podcastech nebo i videích, jak říká moje kamarádka, tělo nikdy nelže, což jako je opravdu obrovská výhoda pro nás, pro ženy, že tím, že právě se mění ty hormony během měsíce a opravdu prostě tam jako sinusoidně jako vzniká jiná energetická prostě jako, nebo no, jak, kolik máme energie a kolik ne, tak to prostě nejde potlačovat moc dlouho v podstatě. Což je pozitivní pro nás, pro ženy. Každopádně pro muže v podstatě to je právě jakože pro ně by mohlo být pomocný právě přes tu ženu tohle to jako začít vnímat a vlastně jako vnímat tu její cykličnost a vlastně jako tím se jako měnit sám taky, protože jako ti muži přes to tělo úplně tak nemusí, jako tam není takový vlastně jako no tak, taková intenzita, citlivost. Když to tak jako řeknu. Proto vlastně muži měli, že jo, takový ty questy, nebo prostě, jo, že prostě procházeli různýma fázema v životě, kdy prostě, já nevím, šli někde do lesa a měli tam zůstat prostě 3 dny v kruhu třeba, jo, nebo prostě, že měli jako právě někde přežít, nebo něco takového, kdy vlastně oni se překonávali fyzicky, právě jako v podstatě, že to vědomě se rozhodli a šli to udělat, kdežto prostě ta žena prostě i nevědomě může jako na ní působit samozřejmě to tělo prostě pořád dokola, jak jsi říkala, že prostě ono to přichází v těch cyklech, v těch takových spirálách, já tomu říkám právě taky, že jako ono to přijde, člověk to třeba ignoruje, tak to přijde s větší intenzitou, pak to přijde ještě s větší intenzitou a prostě dokud to člověk ignoruje, tak se to zesiluje a jak se říká, prostě nemůže člověk tlačit řeku, no prostě musí jako plout s tou řekou a já to taky jako vidím samozřejmě na sebe, čím víc jsem se začala zaměřovat na svoje zdraví a na to, co právě jako vůbec ta cykličnost je u mě, jak to tělo právě funguje, jak ho můžu podpořit, tak tím menší rezistenci si vytvářím a tím vlastně menší bolest prožívám, jako takže v podstatě jako je to benefiční pro mě jako a pro okolí samozřejmě, protože čím víc já jsem v pohodě, tak tím pak jako dokážu být já vlastně fungující a milující a lásky k tomu okolí. No, je pravda, že ono se říká, že muži mají taky cykly, ale mají mnohem jako pomalejší, větší než my. A to by i vysvětlovalo takový to, proč jako ty to máš týden, jakoby nějaký stav konkrétní, ať už je to chci ven, anebo je to prostě nechte mě bejt. Ale a ten muž třeba to má 3-4 měsíce. Jako jo. Takže to by za mě tak vysvětlovalo, ale co jsme teda teďka vypozorovali, a to musím říct, že je pro mě hodně fajn. Jinak celkově jako by to téma, já u sebe vidím a vnímám, že se to neustále jako vyvíjí, pořád mám víc a víc co objevovat. Že na tom začátku se zdá, že to je takový jako jednoduchý, že vlastně člověk zjistí,
No tak dobrý, tak když mám menstruaci, tak jsem prostě unavená, potřebuji odpočívat, protože pak nemám ty bolesti a prostě jenom si vlastně potřebuji odpočinout a to tělo chce, abych si odpočinula. Pak tam máš nějakou tu fázi, že jo, která přijde potom, kdy zase člověk jako potřebuje ven, protože teď dlouho odpočíval a potřebuje to všechno dohnat, takže potřebuje prostě pohyb. Další vlastně fáze je taková ta společenská komunikativní, kdy je ti jedno, o čem si povídáš, hlavně, že si povídáš. To je ta ovulační fáze. No a pak vlastně je ta předmenstruační, což teďka jsme říkali na začátku, to mám teďka já, kde já jsem se třeba přistihla u toho, že já mám obrovskou spoustu nápadů, ale strašně rychle mi utíkají. Takže já přesně v této fázi, kdykoliv cítím, že se to blíží, tak furt sebou nosím tušku a papír a prostě si to píšu, protože já jsem schopná, včera jsme se bavili zrovna s partnerem, a já jsem mu něco říkala, on mi na to odpověděl. Já vůbec nevím, co mi odpověděl. A já jsem se ho na něco znova ptala. A on mi říká, ale teď jako, on mi říkal, teď jsem ti to říkal. A já říkám, a co jsi mi říkal? Vůbec prostě, úplně to tou hlavou proběhlo, ale jako, když to vím, tak se tomu můžu smát. Jo, když to nevím a chci po sobě výkon, což právě třeba vlastně v rámci toho zaměstnání, když člověk chodí fakt do zaměstnání, tak v tom já cítím jako právě obrovský tlak a obrovský průšvih v tom, že tam jako nikdo nemá čas, aby zkoumal zrovna, jakou fázi ty máš a aby to za tebe řešil. Takže buď to jste schopný si to mezi sebou vykomunikovat s kolegyněma a vyjít si vstříc, což chce ale obrovskou spolupráci mezi ženama, která, jako bych řekla, že furt je míň aktivní než ta soutěživost mezi těma ženama v tuhle dobu ještě. Ale šlo by to. Ale nemůžu chtít po šéfovi nebo po někom, aby prostě věděl. Jediný, co si pamatuju, že vlastně ten šéf mi vždycky říkal, to už je to zase tady, jo? No tak jo. Že to vždycky jako uteklo ten měsíc prostě. Takže tak, no. A zbytek si, protože mi uletěla myšlenka a dochází nám čas, tak já si rozmyslím, co jsem chtěla říct. Tak pohodě, to pak stejně jako budeme, vypneme a budeme pokračovat dál. Nicméně to je právě, já jako chci do budoucna to taky jako cítím takovou jako velkou, no, jak to říct, no prostě to, ta inspirace v podstatě, jak přichází, jako co člověk má dělat, čím se má zabývat. Já jako jsem teď nějak jako byla v takovém hodně dlouhém útlumu, v podstatě jako tak jako 4 roky. Protože já jsem vlastně v Americe, když jsem žila, tak já jsem tam pořádala ženský setkání vlastně každý měsíc. A bylo to úplně úžasné, protože vlastně bylo nás tam třeba tak 5, 6, který jsme se opravdu setkávali pravidelně. A občas tam prostě přišlo jako víc jiných žen a prostě jako tam právě přesně přicházeli, jak se jim to zrovna jako tak nějak jako hodilo nebo jak to cítili. A mě osobně, protože já jsem taková hodně youngová žena, tak mě takový ty EZO prostě setkání, kde jako lítáš někde po lese a s věnečkama na hlavě, tak to úplně pro mě moc není. Takže já jsem to i pojala právě takový, jako aby to bylo hodně v tom těle, aby to bylo opravdu takový prostě uzemňování, jenom prostě být s těma ženama a právě setkat se s nima v té nesoutěživosti, jenom prostě opravdu spolu být. A vždycky jsme to v podstatě tak, jako by ten průběh byl, že jsme se tam povídali na nějaký téma a pak jsme vlastně měli tu nějakou hlubokou relaxaci a masáž, aby jsme vlastně jako jedna druhou zrelaxovali v podstatě a vůbec i jako ten dotek, jak je hrozně důležitý a velice láskyplný a něžný, když je to vlastně jako sesterský, v podstatě, když se tak jako řekne, vlastně dotek, protože je to úplně jiný než vlastně ten dotek, ať už od dítěte nebo od partnera nebo partnerky, prostě je to úplně jiný. A tohle to vlastně bytí, fakt jako být jenom v tom těle, prostě být v té přítomnosti, je tak léčivý, že vlastně vůbec jako nic jiného není potřeba dělat, jako jenom v podstatě se takhle setkat. Akorát, že teď to v podstatě opravdu nešlo tady v Čechách zatím, ale teď už tak nějak jako cítím, že to bude přicházet vlastně zase od toho září, což je super, protože na to se moc těším. A opravdu právě jako chci, tak to cítím, že prostě budou ty, no, prostě nějaký workshopy a tak v korporacích, jakože prostě mám vlastně mluvit se ženama v korporacích, aby vůbec jako se mě informovala o tom, jako že vůbec jsou takové nějaké možnosti, že to právě nemusí být žádný EZO, že to není jako něco, co prostě oni si říkají, fuj, to je nějaký. Jo, přesně, jako jakmile člověk jako vlastně tomu nerozumí, tak to hned nazve EZO, jo, že prostě něco, co značí nepracoval s tím, nějak jako nikdy se nesetkal pořádně, tak prostě hned to nazve, no to je nějaký EZO, to se mi nelíbí, to jako nevím. To by mě taky jako zajímalo, jakou máš třeba ty s tím zkušenost, protože ty třeba mluvíš hodně otevřeně právě o tom, jako jak jsi citlivá, vnímavá, jak vlastně vnímáš i právě takový třeba ty mimo světy,
nejenom to, co je tady fyzicky tady a teď jako vidět a cítit, jako, ale prostě i to něco mezi, tak jednak jako, jakou ty máš zkušenost vlastně, jak na to lidi reagují, protože jako vím, že ty si nějak jako to psala možná na tom webu, že dokud si to neměla vlastně tak nějak jako urovnaný sama v sobě, tak to bylo, tak ty reakce byly takový neúplně příjemný asi. A čím víc to máš vlastně tak nějak jako usazený sama v sobě a vlastně jako přijímáš to jako součást všeho, co je, tak je to takový nějaký víc v pohodě. Tak to by mě zajímalo vlastně, jako ty s tím teda máš zkušenost. Tak jednak je tam... Mě ale obrovsky utíkají ty myšlenky. Já fakt nejsem schopná udržet normálně... Jednak je tam samozřejmě jedna věc a to je to, že prostě, když nebudu zabíhat hodně do toho spirituálna a neuchopitelná, tak prostě to, jak to mám já, mi zrcadlí okolí. Takže jestliže já sama prostě vlastně o sobě pochybuju a podrážím si nohy a nevěřím si, no tak je jasný, že to okolí mi to bude přesně takhle servírovat, abych si to uvědomila, že takhle se k sobě vlastně chovám. Takže jinak, co se týče takové té ezoteričnosti toho, jako toho pragmatismu, tak jako já nemůžu být prostě těžký pragmatik už jenom proto, že já si neumím spočítat ani kolik je 5 a 6, jako kolikrát, jo. Takže jako já nejsem těma nohama ukotvená na zemi až tak, abych byla fakt jako pragmaticky smýšlející, ale zároveň jsem dostatečně ukotvená v tom chápání toho přemýšlení těch lidí a toho vnímání těch lidí, abych volila cesty, formy a třeba jako výrazy, které nejsou zbytečně jako uletěný, ale přitom mluvím o tom též, o čem mluví ty ezoterici. Akorát, že to říkám prostě jazykem, který je srozumitelný pro někoho, kdo když mu řekneš čakra, tak má osypky. Ale úplně stejně tak můžeš říct, že to je energetický centrum, kde prostě sídlí tvoje vnitřní síla spojená s tím a s tím tématem a ten člověk prostě úplně klidně si to poslechne. A pak vidíš, jestli mu to jde prostě tou hlavou, anebo jestli ho to zaujalo. Jestli mu to jde hlavou, tak nemá cenu prostě to dál rozbírat, ale on tu informaci od tebe už v tom podvědomí má a ona se mu jednou vynoří, až mu to řekne někdo jiný za 10 let někde jinde. A to je prostě důležitý. A za mě je hodně důležitý ctít právě i to, jak jsi říkala, že každý vlastně, že pak říká, že to je ezo, je dobrý si i uvědomit, už jenom když jsi mluvila o tom dotyku vlastně od té jiné ženy, že to není ani dítě, ani partner, tak já to prostě u sebe cítím taky. Pro mě je to tak, by to byl tak, já jsem to nikdy nezažila takhle. A pro mě by to byl tak velký výstup z komfortní zóny. A samozřejmě, že když potom hledám, proč vlastně k tomu cítím nějakým způsobem, ne odpor, ale spíš jako velký strach, bych řekla, že tam je. Jako při tom, co by se asi tak stalo, jako tak tě prostě po ruce pohladí holka místo jako chlapa nebo dítěte, že jo. Ale zjišťuju, že a to samé já jsem měla i s dětma prostě. Já jsem vlastně ani s dětma neuměla jako vůbec reagovat na ně, neuměla jsem s nima být ve společném prostoru. Samozřejmě, že když jsem potom zkoumala, proč vlastně jako mě to nedělá dobře, jsem zjistila, že jenom to prostě neznám, že jsem to nezažila v nějakých jako životních obdobích, kdy jsem to třeba zažít jako mohla v nějakém tom dětském věku. A prostě nezažila jsem tu blízkost lidskou a nemám jakoby tu zkušenost s těma vztahama takhle, takže mně to přijde nebezpečný jenom proto, že to jako neznám. A samozřejmě k tomu, aby člověk takhle dokázal uvažovat, tak potřebuje určitou sebereflexi. Ale díky té sebereflexi potom právě zjistí, že to není o tom, že divný jsou ty lidi venku, ale je to o tom, že mně to přijde divný a to má vždycky nějaký důvod proč. A pokud za tím důvodem se vlastně pídím, no tak vždycky objevím obrovské věci o sobě a dostávám se blíž jako k sobě. Takže to je, a zase jsme u toho cyklu. Prostě je to nějaká cykličnost, kdy já se jako podívám ven, tam na něco narazím, abych se vrátila dovnitř a tam jsem to pochopila. Prostě pořád je to nějaká cykličnost. Ale já jsem chtěla, už jsem si vzpomněla k tomu, jak jsi se ptala předtím, k té cykličnosti a těm mužům. Že my jsme si teďka fakt všimli jako v praxi, že mě by to nenapadlo, přitom je to úplně logický, jo. Že vlastně ta moje cykličnost ovlivňuje toho partnera, protože my spolu jako sdílíme společný pole a prostě jestliže já něco konkrétního jako vlastně vyzařu do toho prostoru, tak prostě na něm se to taky, jako on to taky, a taky to s ním hejbe tím způsobem. To znamená, aby jsme si to uměli představit, tak když se prostě budeš bavit s někým, kdo je naštvaný a necháš ho, aby na tebe sypal ten hnůj, tak během chvíle budeš naštvaná taky. Když se budeš bavit s někým, kdo je prostě rozveselený a rozchechtaný, tak během chvíle se začneš smát taky. A tohle je vlastně stejný. A my jsme takhle jeli takovou dlouhou cestu, jsme jeli na dovolenou a na Slovensko. A měl celou dobu partnera řídit. A já jsem věděla, že ten den prostě, že ještě budu mít takový ten první echtovní den té menstruace, ale říkala jsem si, tak když nebudu muset řídit, tak já prostě budu spát v tom autě a snad to nějak dáme. Tak nejenom, že bylo zle mě, ale ještě on byl unavený, prostě nepřemýšlelo mu to a byl vyčerpaný, protože já jsem říkala pak, když jsme se o tom bavili, říkám, tyjo, pak jel zpátky domů sám, beze mě.
Já jsem tam ještě pár dní zůstávala kvůli práci a on mi říkal, člověče, když jsem měl domů, tak to bylo úplně v pohodě, mě se jelo tak lehce. A já jsem si říkala, no víš co, mně vůbec nedošlo, že vlastně já jsem byla v tom autě s tebou, to je poměrně malý prostor a jako ten proces, kdo to trošku vnímá, ten menstruační proces, to je taková hutnost, takovej ponor. Prostě oni říkají, že se to vlastně vyrovná takovým těm vymeditovaným mnichům, co 25 let jsou někde v ašrámu, aby se dostali do tohohle stavu. A ty to máš takhle, jo. A teď si vím, že to máš takhle a najednou to takhle předáš tomu partnerovi a on to tam s tebou celou dobu jako prožívá. Takže jasný, že se mu blbě řídí a blbě soustředí a je unavený. Tak to mě jako pobavilo, že fakt v té praxi je to mnohem uchopitelnější a mnohem jako hmatatelnější, než my si fakt myslíme. Že i ten partner, vlastně i tím, že já si dovolím odpočívat, tak on taky nějako víc zvolní v tu chvíli. Prostě taky si víc jako dovolí vlastně pustit. Aniž by to věděl a vědět to nemusí, nemusí to chápat. Přesně, s tím souhlasím. Tak já teď bych se právě chtěla zeptat, protože jsme tady narazili na takový téma, v podstatě, že vlastně jak jsme každý jinak nastavený podle toho, v jakým jsme vyrůstali prostředí a jaký jsme měli dětství. Každý ještě navíc jsme jako jiná osobnost a vlastně ten stres zvládáme každý úplně jinak. A v podstatě ty jsi taky říkala, a já to tak úplně cítím stejně, že v podstatě to je právě přesně to dobré, jako vědět, v jaký jsem fázi a v jak jako funguju, že si mnohem z nás dokážeme vlastně ten čas rozdělit a vlastně jako rozvrhnout tak, aby jsme dokázali co nejefektivněji v podstatě nejenom zvládat ty různé situace, které přicházejí. Ty si právě říkala třeba, že ty to máš tak, že potřebuješ se připravit na některé věci a prostě potřebuješ je mít naplánovaný dopředu. Já jsem třeba velice spontánní člověk a jako já dokážu udělat prostě spoustu věcí prostě, aniž bych si na to připravovala, protože prostě mě to nestresuje. Já jsem naopak jako taková jako velice uzemněná, v podstatě pořád, to je taková moje nějaká přirozenost, že jako já prostě úplně z fleku jako můžu, já nevím, prostě, že jako kdybych nebo tak už jako na to nejsem zvyklá, ale dřív třeba, když jsem byla v tanečním souboru a vystupovali jsme a zpívali, tak pro mě to bylo úplně v pohodě a prostě klidně, jestli budu vystupovat před 10 lidma nebo před tisícovkou lidí, tak mi je to úplně jedno v podstatě, protože prostě tak jako je. A vlastně nikdy jsem dopředu nevěděla samozřejmě, že jo, jako kolik tam bude lidí, jako když to byly nějaký takový ty folklorní soutěže nebo folklorní festivaly, tak opravdu člověk jako nevěděl, kolik tam přijde se podívat lidí, takže prostě mě to nějak nestresovalo, ale vím, že jsou lidi, kteří mají třeba trému, kteří prostě to potřebují mít hodně připravený, potřebují mít takový třeba slajdy, jo, všechno opravdu, protože je každý úplně jiný a je to v pořádku a vlastně tohle to přesně jako chci se o tom s tebou pobavit, aby si lidi nemysleli jako, že no tak já to mám takhle, tak to je špatně, nebo měla bych na tom pracovat, měla bych to udělat jako jinak. Protože to vůbec tak není, jako je právě naopak důležitý poznat sám sebe a čím víc znáš sama sebe samozřejmě, tak tím líp dokážeš být právě nápomocná i těm ostatním, protože řekneš, ale takhle to prostě mě nevyhovuje, já to takhle prostě fakt jako nemůžu mít, protože mě to tak vystresuje, nebo mě to tak jako hodí do nepohody, že vlastně nebudu tak použitelná, jak bych prostě mohla být, když to budu mít prostě připravený, anebo někdo řekne, hele, mě je to úplně jedno, uděláme to, jak to chceme. Jo, takže prostě jestli můžeš taky trošku rozšířit tohle z toho, o čem jsme se bavili, ještě než jsme začali nahrávat. Já tam mám dvě jakoby, otázky v tom, tak jenom až tu jednu zapomenu, tak mi prosím tě nahoď. První bylo teda to zpívání před 10 nebo 1000 lidma a to druhý bylo to, že se znám a že abych vlastně dokázala vykomunikovat svoje potřeby a díky tomu vlastně dokázala naplnit potřeby i ostatních lidí. Takže jako první teda tam mám tu trému, protože ještě vlastně ty si tam ukázala jakoby dva póly. Jeden je, že nemám trému, za každých okolností jsem v pohodě a druhý je, že mám trému za každých okolností. A já to třeba nemám ani tak, ani tak. Já mám samozřejmě větší trému v oblastech, kde si nejsem jako, kde nejsem si jistá, nebo nejsem, necítím, že to je těch 100% mýho potenciálu, v kterém jsem doma. Ale to neznamená, že to nemůžu dělat, jo. Takže třeba u toho zpívání je pro mě, já to mám jako tak, že když jsme měli někde hrát s kapelou nebo zpívat, tak pro mě je rozdíl zpívání a hraní divadla. Zpívání, tam jsem si jistější, takže samozřejmě v době, kdy jsme zpívali, teď už jsem zase 3 roky nespívala, takže teď už zase bych potřebovala jako se na to víc připravit, ale v době, kdy jsme prostě hráli, tak já jsem vždycky potřebovala mít perfektně naskoušenou tu hudbu, abych věděla, že se na ní můžu spolehnout a že já už se do toho můžu ponořit a předávat prostě tím hlasem to, co jsem chtěla předávat. A tam jsem to potřebovala mít ale perfektně naskoušený, abych si byla jistá a mohla jsem si to užít.
A bylo mi úplně jedno, jestli to zkoušíme pro dva lidi, kteří přijdou, anebo pro 10 000 lidí, kdyby tam přišlo. Je mi to fakt jako jedno. To znamená, tenhle ten druh trémy tam není, ale vždycky to potřebuji mít připravený, protože já chci jako podat nejlepší možný výkon, kterýho jsem v té dané chvíli schopna. A i jsem si to vlastně vyzkoušela, kdy po těch, já nevím, 2 letech, kdy jsem nespívala, tak jsem dostala pozvánku od pana učitele, že zaspíváme s dětma prostě o Vánocích takový nějaký ty. Tak ve mně se tam praly dvě věci. Jednak prostě texty těch polet, které všechny jsou podle mě vymývar na mozku prostě. Já jsem říkala, no tohle já vůbec nemůžu zpívat. Ale tak jsem si nějak vybrala takový něco, co jsem jako byla schopná, že... Ale už to bylo, že jo, už jsem udělala nějaký kompromis prostě z toho svého 100% na nějakou nulu. A vím, že to nebylo dobře. A tím jsem se vlastně jakoby podkopala, rozhodila. No a vlastně i tím, jak jsem to neměla hodně natrénovaný, protože jsme měli asi jenom 2 nebo 3 zkoušky, to je na mě málo, když už jsem dlouho nespívala, no tak samozřejmě jsem se sesypala normálně, prostě jsem se netrefila a byla jsem mimo a prostě úplně jsem dělala chyby, úplně který nikdy nedělám, takový začátečnický, protože prostě jsem nebyla dobře připravená a nebyla jsem si tak jistá a tím pádem prostě jsem z toho neměla dobrý pocit. Takže pro mě je důležité, abych měla jistotu, že budu v pohodě. A já vím, co pro to musím v danou chvíli udělat, protože se znám. A ještě tam bylo k tomu něco, ale to teď asi nevím. Jo, a divadlo. Oproti tomu, když jsem ještě hrála s ochotníkama tady u nás ve městě, tak já jsem vždycky toužila hrát divadlo. Milovala jsem to, protože prostě pro mě to bylo jako možnost vyprávět ten příběh skrze sebe. Dneska už samozřejmě vím, že se to dá dělat i jinýma způsobama, který třeba mi víc sedějí. Ale do dneška divadlo miluju, velmi ráda bych ho hrála, ale prostě pro mě, abych ho mohla hrát, tak fakt potřebuji kolem sebe podporující partu lidí, mezi kterými se cítím sama sebou a dobře. To prostě bohužel v nějaký míře jsem jako neměla, docela velký míře. A necítila jsem se dobře v té partě. A tím pádem vlastně jako já jsem pořád vnitřně řešila to, abych obstála já mezi těma lidma sama před sebou. A vlastně vůbec jsem se nedokázala jako ponořit do té tvorby samotné tolik. A tam, je důležitý, tam jsem si byla ještě méně jistá než u toho zpívání, protože to je ještě méně moje parketa. Musím se to fakt nadřít a naučit, abych si byla jistá v tom textu třeba. A to taky u těch ochotníků ne vždycky je tolik času, aby to člověk fakt měl jako úplně zažitý v té hlavě, tak jak potřebuje. Takže mě to taky nevyhovovalo z tohohle toho důvodu. A z toho jsem byla vždycky úplně prostě sesypaná, blbě mi bylo 2 dny, protože jsem moc dobře věděla, že prostě se o sebe nemůžu opřít, že tam necítím v sobě tu jistotu, že to fakt umím, že za každých okolností budu umět improvizovat, protože to třeba moc neumím tady v té situaci při tom divadle. Ale pak třeba při rozhovorech, nebo když jsou přednášky, workshopy, tak na to zase, když si dělám třeba slajdy a připravuju, tak mě to vlastně svazuje. Jako já to mám připravený, abych tam zhruba nějak se držela toho tématu, ale pokud to jenom trochu jde, tak se snažím prostě fakt jakoby brát to, co přináší ten prostor a tam mi ta improvizace nevadí, protože ono to není improvizace, ale prostě načítáš, že jo, z toho prostoru. A prostě v tom prostoru toho divadla, kdy mám říkat nějaký konkrétní text, brát něco, co jako vlastně nejsem, a ještě teda tam improvizovat už je na mě moc věcí naraz, už jsem jako přehlcená. Ale přitom, když dělám věci, které jsou mi přirozené, tak ta improvizace mi vlastně problém vůbec nedělá. Takže jenom tím chci říct, že jedna věc je, že nemusím být úplně trémista, abych měla potřebu se připravit, ale zároveň pokud já mám pocit, že nejsem jako, že to ve mně nedozrálo, ta situace, a hrnu se do ní, tak je jasný, že si nabiju hubu prostě, protože já cítím, že na ní nejsem připravená a že vlastně nemám tu sebejistotu v sobě, že to zvládnu. Takže a to říkám proto, že mi přijde, že toto je velmi důležité si uvědomit v každé životní situaci, že když já mám jistotu v tom, co dělám, jak se sebou zacházím a to navazuje na tu druhou otázku, tak ty druhý lidi na to reagují úplně v pohodě a prostě to tak berou. Když někomu prostě řekneš, máš kamaráda, který ti prostě řekne, hele, já mluvíš na mě moc rychle a já potom nestíhám ty myšlenky, tak ty prostě velmi ráda zpomalíš a budeš mu to říkat pomalejš, protože jako účelem je, abyste si se pochopili, abyste si porozuměli, že jo? Abyste si popovídali, ne, aby ty si tam jako měla monolog. Takže tam je to fakt důležitý. Když vím, kdo jsem, umět hold občas odejít od jako situací a míst, kde se necítím dobře, prostě jenom proto, že si uvědomím, že prostě na to třeba nemám v tu chvíli. Takže je dobrý tohle to prostě vědět a umět s tím pracovat. A druhá otázka byla ten... To nastavování si hranic v podstatě, nebo právě i jako říct, co ti vyhovuje, co ti nevyhovuje, vlastně jako jak můžeme s tím pracovat i právě v průběhu toho měsíce a jak vykomunikovat v podstatě co nejvhodněji právě těm lidem i v okolí a i vlastně si to zvědomit sama pro sebe, že jo, jako jak teda co potřebuji a co mi nevyhovuje.
Tím to samozřejmě začíná, že já si to zvědomuju, že si to jako uvědomuju, ale i to je nějaký proces, který se přiznám, že úplně upřímně neumím dát na to návod, protože to prostě nějak dozrává tím, že člověk se toho jako všímá. A zrovna třeba řekněme u toho cyklu, tak, nebo u všeho, ale u toho cyklu, takhle začnu všeobecně u toho mýho nastavení. Takže když řeknu, že prostě vím, že já vnitřně reaguju v situaci nějakého jako šoku nebo stresu, reaguju nějak. To každý nějak máme, to si jako neodpářím. Takže tam bych jako začala a vlastně ve chvíli, kdy já vím, že když mám nějaký stres nebo se bojím, tak reaguju jako dramatik, že prostě zveličuju ty věci a najednou mám pocit, že celý svět je jenom černý mrak. A nebo když prostě mám nějaký takovejhle jakoby strach a stres, tak reaguju tím, že prostě hysterčím a najednou mi vypne hlava a potřebuju honem někoho, kdo mě jako navede. A nebo naopak prostě je to takový to, že se stahnu prostě a potřebuji být sám. Každý to máme jinak, jo, těch variant je určitě víc, já jich víc okolo sebe úplně nevnímám takhle, takže to neumím říct, ale každý máme nějakou takovouhle variantu a to je dobrý vědět. Takže ve chvíli, kdy se domluvíme na něčem, že já nevím, sejdeme se tam, nebo takhle, a to se děje často, že vám někdo řekne prostě, hele, tak jsme domluvení a ještě si to potvrdíme den předem třeba. A to fakt se dělá jakoby často a teď on vám to ten člověk nepotvrdí. A já pokud mám vnitřní hysterku, ne dramatika a ne prostě flegmatika, ale prostě mám vnitřní hysterku v sobě, tak já vím, že já z toho budu nervózní do druhého dne, jestli to teda platí nebo neplatí a jestli tam teda mám jít nebo nemám jít. A pro tyhle ty jakoby, pro mě je to pak důležitý. Takže já klidně radši se zeptám dopředu, jestli teda to platí nebo neplatí, protože já prostě mě nestojí za to ten den prožívat ten stres, jestli to teda bude nebo nebude. A je dobrý to o sobě vědět a nedělat, že to tak nemám. Prostě si vyhovět, protože zároveň i ten druhý člověk, který se mnou chce spolupracovat nebo se mnou něco chce vytvořit, tak to potřebuje vědět, aby věděl, jak mi může pomoct, aby mě se dobře pracovalo. To je to, co ty si vlastně říkala. A ono úplně stejný je to i s tím cyklem. A to musím říct, že právě když to člověk pozoruje, tak je to vlastně příjemný a zábavný i pro toho partnera, protože on už to pak pozná. A i pro ty kolegy v té práci třeba, nebo prostě pro tu kamarádku, jo, že ví, že teďka mi nemá kamarádka sypat do hlavy, co všechno ten její zase proved, protože já na to nemám kapacitu, ať mi jenom řekne, prostě je mi blbě, potřebuji si odpočinout, mně to stačí. Ale pak je období, nějaká fáze, kdy si to ráda poslechnu a budem to rozebírat a prostě budu mít sílu na to, jí k tomu něco třeba říct, když chce něco slyšet a tak dále. A u toho partnera je to skvělý právě v tom, že a myslím si, že to je důležitý o tom komunikovat, protože myslím, že pro ty muže je fajn, že jako vědí, že si to ta žena nevymýšlí, že jako to není, že je hysterická, ale že prostě opravdu se v ní dějou nějaký změny. Takže je dobrý určitě si vůbec dovolit ty změny prožívat, aby ten muž vlastně měl šanci zachytit podvědomě, že ono se to opravdu opakuje. Že je to po tom měsíci vždycky znova ta samá doba. A on se potom podle toho může krásně orientovat, jo. A vlastně i pro něj může být ta žena čitelná, přestože se říká, že v ženských se nevyznáš, tak to vlastně není pravda, protože oni tím, že když jsou autentický a žijou každý ten tu fázi, každý ten týden toho cyklu, vlastně poctivě, tak ten muž velmi dobře pozná, hele, teď prostě ji nechám být, protože ona, já třeba to mám tak, protože mám silnou hlavu, já víc než v těle jsem v té hlavě, tak prostě pro mě je důležitá práce. Takže já, když mám energii, tak já chci buď pracovat, anebo teda ven někam, na hory, nebo prostě do lesa, ale ven. Ale když nemůžu pracovat, protože mám tu hlavu unavenou, tak mám čas na to, abych se mazlila, nebo abych prostě jen tak čuměla do blba, nebo já nevím, se snažila něco upéct, uvařit. A pak mě to baví. Ale nemůžu to dělat v době, kdy mám hodně energie a potřebuji použít na tu práci, anebo na to, abych vypadla ven. A když to ten partner ví, tak musím říct, že si toho velmi jako cením, že jsem si toho už všimla, že my když prostě plánujeme nějakou dovolenou nebo něco, tak vždycky partner první je, tak počítá on sám v hlavě, jestli to jako vyjde a jestli teda nebudu mít ten svůj útlum a jestli teda to bude, protože ideálně je ten týden na dovolený a prostě nějaký zážitky, je dobrý ten týden po té menstruaci, že jo? Protože fakt jako ta žena má obrovský množství energie a ona ji prostě potřebuje dostat ven. Mě taky obrovsky pomohla informace nedávno z rozhovoru právě se Sofí Šlancarovou na příznacích transformace, kde ona krásně tam ten cyklus zase jednoduše popisuje, zase trošku jinak. Kde ona vlastně mluvila o tom, že v době té pomenstruační fáze, té dynamické, kdy potřebuje ta žena vystřelit do toho světa, tak vlastně pak ještě i v té ovulační fázi ona potřebuje fyzický pohyb. A já jsem si třeba všimla, ty jsi to říkala na začátku, že vlastně tělo nelže, že jak se nám mění ten koktejl těch hormonů v těle, takže prostě pokud já mám nějaký problém někde v těle, o kterém nevím, nebo ho mám vytěsněný, nebo prostě nechci vědět, že se mi stalo něco blbýho, tak v tom místě, v tom těle je jako uložený, zastydlej ten problém.
On právě tím, jak se nám vlastně ten koktejl těch hormonů přelejvá v tom těle, tak on prostě v době, kdy je to místo nejvíc jako aktivní, tak se to ozve, ta bolest. A já jsem si díky tomu uvědomila, proč jsem prostě léta měla, protože jsem vždycky jako, nebo vždycky dlouho jsem řešila potíže s čípkem děložním. A najednou mi došlo, proč v době ovulace mě vždycky začalo bolet tahle ta oblast. A začaly mě bolet ještě víc vaječníky, než by bolely normálně. Protože prostě ta oblast tam měla nějaké zranění, o kterém já jsem neviděla nebo jsem ho nechtěla vidět. A tím, jak vlastně v té fázi té ovulace je to jako největší aktivita tady té části těla, nebo prostě je tam jako největší intenzita té energie, no tak samozřejmě se to začalo ozývat tou bolestí. To je prostě asi jako když máte, já nevím, odliv a příliv. Tak když je odliv, tak ta voda není v tom místě, kde je ta bolest. Takže my o ní jako nevíme, ale ve chvíli, kdy tam je ten příliv a ta voda se tam nahrne, tak to tam zvíří a najednou se nám jako ozývají ty bolesti. A to je prostě obrovsky důležitý. My vlastně k životu a ke štěstí fakt máme všechno, co potřebujeme. Máme svoje tělo a máme ten způsob vnímání a toho přelejvání se v rámci těch fází. Takže my právě vždycky hned poznáme, jestli je tam všechno v pořádku, jestli máme něco řešit nebo nemáme. My bychom v podstatě, ale to ani Bioeteru snad nechci říkat. Jako my bychom v podstatě nikoho nepotřebovali. Ty báby kořenářky dřív taky nechodily na žádný preventivní kontroly a jako věděli, co se s nima děje, poznali to. A já už jsem si taky jako všimla, že já poznám, jestli v tom těle se mi děje nějaká jako viróza, bakteriální něco nebo prostě choroba. Tělo úplně jinak zevnitř jako povídá, úplně jinak reaguje prostě, takže jako dá se to poznat, ale musí člověk být vnímavý. Neříkám, že každý to musí umět poznat sám, takhle, ale prostě když budu vnímavější vůči tomu tělu, tak rozhodně ty signály zachytím mnohem dřív a mnohem jasněji a nejsem vlastně jakoby závislá na tom, aby mi někdo zvenku říkal, co se mi v těle děje, protože já moc dobře vím, že se tam něco děje. A moje zkušenost samozřejmě je i to, že většinou si nejlíp i umím pomoct sama, protože prostě jako já nejlíp vím, co si v sobě všechno nosím, že jo. Aha. Ale důležitý asi je na tom, co jsi si se ptala, že prostě je dobré vědět, který fázi mi co jde, který fázi mi co jde lehce, kdy mě co baví a prostě tomu přizpůsobit nejenom způsob komunikace s lidma, ale i vlastně tu práci a i vlastně ten volný čas, naplánovat si to tak, abych prostě nejela na dovolenou, když mám menstruaci a je mi zlé, protože z toho stejně nebudu nic mít. Takže je lepší naplánovat si to tak, aby mi to prostě vyšlo na tu fázi, která je potom, anebo na tu ovulační, kdy mě prostě baví úplně všechno a jsem unešená z barevných koktejlů a barevných šatů a baví mě lidi, když to, že jo, ten fejden před tou menstruací mě ty lidi spíš serou, takže to asi nepojedu na dovolenou, to radši budu sedět doma u počítače a dopisovat e-book nebo něco takového. Takže já nevím, jestli v těch tvých podcastech, jestli jste se o tom bavili, který ty fáze vlastně jako co obnáší, předpokládám, že jo. Ale já u sebe fakt jsem vypozorovala, že netlačím na sebe, když vidím, že mi něco nejde. Protože prostě vím, že to souvisí s tou fází a že prostě to dodělám. Pokud to jenom trošku jde, tak to prostě dodělám až v té fázi, až to zase přijde. Jo? Tadyhle ta vlna, kdy mi to jako jde. A když mi to prostě zrovna nejde a potřebuju to dodělat, tak ano, to třeba dodělám, ale prostě si u toho ulevím. Třeba řeknu, tak když jsem unavenější, vím, že se mi blíží ten můj útlum, a potřebuji dodělat nějakou práci, prostě odevzdat něco, nebo mám nějaký deadline, tak to můžu udělat, ale neznamená to, že musím sedět u počítače, když třeba mě z toho bolí záda, bolí břicho, tak si prostě lehnu do postele, vemu si ten počítač do té postele. Už to je úleva, už to, že vím, že vlastně jsem unavenější a potřebuji tomu tělu ulevit, i když hlavou potřebuji pracovat, tak i tohle prostě bohatě stačí, jenom si jako naslouchat. A samozřejmě, že i ten partner, i ty lidi kolem vás to vidí, že to děláte a oni to prostě normálně ctějí. Když vy to fakt děláte, když o tom jenom nemluvíte, ale děláte to, tak oni to normálně ctí a nemají s tím sebe menší problém. Mně se už jako hodně let nestalo, že by mi někdo řekl, ty máš zase menstruaci, no to je teda. Prostě všichni absolutně ctí, že když mám menstruaci, tak mě mají nechat být. Jenomže to právě souvisí s tím sebepřijetím a sebepoznáváním se a poznáváním a vlastně být tomu nejenom otevřená, ale v podstatě jakože ctít sebe, jo, protože to je přesně to, že to řeším s mnoha ženama, v podstatě, který protože my jsme tak jako naučený, jako jo, to je bohužel samozřejmě vzorec, že jako musí se ta žena sebe obětovat a musí pro všechny všechno, že jo, a musí tam být jako pořád přítomná. Nevýhoda bydlet kousek od nemocnice, tady pořád jsou sirény. No a
třeba konkrétně s jednou kamarádkou, to jsme právě, to řešíme v podstatě pořád dokola právě, že ona jako čím víc má teď různých jako i fyziologických problémů, tak tím víc to poukazuje právě na to, že nedává sama sobě dost času a prostoru, že nedává sobě dostatečnou důležitost právě a to souvisí přesně s tím, že čím víc sama sebe ta žena zná a dokáže si vlastně dovolit, to je právě si myslím, že takový to, ten jeden první krok, v podstatě začít to vnímat, začít to pozorovat a další dovolit si říct, hele, já to mám prostě takhle a já to potřebuju prostě jako jinak, protože přesně ty potřeby říct si, co vůbec potřebujeme, to byla pro mě třeba osobně jako jedna z největších vůbec jako takových průlomových jako okamžiků života, kdy prostě jsem si uvědomila, aha, já mám jako nějaký potřeby, a je v pořádku vlastně, nebo nejenom v pořádku, ale je naopak jako důležitý vlastně jako sdílet ty potřeby, které mám, protože když to nezdílem, tak pak přesně buď se přehodím do nějaký pasivní agresivity, nebo i nějaký agresivity, nebo jsem právě nějaká jako rozčílená, rozčarovaná a nešťastná, naštvaná. A zase to vlastně nikomu neprospěje, nejenom mě, ale prostě i tomu okolí, protože i to okolí toho bude mít prostě nepříjemný vlastně pocit, protože prostě tam není ta plynulost, jo, neplyne to tam, ale naopak jako je tam čím dál tím větší rezistence a čím větší rezistence, tím větší je bolest, což prostě nikdo nechce prostě a jak já říkám jako ráda, prostě já jsem nepřišla sem žít v obětech a v potrpení, ale zase jako musím respektovat to, že samozřejmě každý jsme na té cestě někde jinde. A co já třeba už jako vnímám jako naprosto jasný a úplně jako, že jo, tohle to prostě už takhle mám, tak někdo je prostě úplně jinde na té cestě a prostě bohužel ještě jako potřebuje třeba prožívat jako hodně té bolesti a hodně jako vlastně toho, té zpětné vazby touhletou cestou, protože prostě ještě si to nedovolil nebo nedovolila vlastně jakože získávat ty informace a zkušenosti i třeba z menší rezistence a menší bolesti. A jako je to pro mě o nějaký jako trpělivosti, v podstatě třeba učit se jako trpělivosti i jenom, nejenom samozřejmě se sebou, ale prostě i ty trpělivosti s ostatníma, že prostě každý to má jinak. A jako občas to jsme si taky jako, to jsme k tomu došli taky s manželem, že prostě říkáme, no jeden to má takhle a druhý to má úplně takhle jako jinak a prostě to tak je. A jako rozčilovat se nad tím, že to někdo má takhle a ty to máš úplně jinak, je vlastně zbytečný plýtvání energie, nebo minimálně z mýho pohledu. A já nevím, třeba jak ty dlouho jsi s partnerem, protože ono taky jako souvisí jako s tím, jako čím díl jste samozřejmě spolu a pokud každý sám na sobě pracuje, tak vlastně tam dochází k větší symbioze a k většímu propojení a většímu jako sdílení a hlubšímu sdílení, protože samozřejmě něco je úplně jiného, když je člověk jako v té zamilované fázi, kde prostě všechno je vlastně jako easy a úplně super. A něco jiného je, když překonává najednou takový ty, jakože wow, my jsme fakt jako rozdílní a teď jako jak se to dokáže sladit, jako jestli je vůbec jako možný to sladit a jestli teda bude pokračovat ten vztah dál a pak jako vlastně se dostává do další fáze a v těch fází je prostě spousta samozřejmě, protože jako se pořád vyvíjíme. No, jedna věc je sladit a druhá věc je doplňovat se, ale v takovém tom smyslu nezávislým, ale prostě já vím, že tady mi to jde, tady jsem doma, tady to jako se od tebe učím, ale nejsem v tom doma, takže prostě tam jsem taková nejistá a to samý ten partner, to si myslím, že prostě, že o tom to je, proto vlastně tam je ta polarita, byli jakoby každý vlastně jiný, ale že to není o tom, že se jakoby, pokud sladit myslíš jako vnímat se navzájem, tak ano, ale že to nemusí být nutně o tom, že musíme být prostě jako sladěný, ale to je jako i tenkej let, do toho bych se nepouštila, protože to se dá přeložit 20 způsobama a to teď klidně vymažte. Ale vy jste tam něco říkala, jo, já už vím, proč se o té cykličnosti moc nemluví. Protože oni nejvíc cítí a vnímají jinový ženy, který ale vůbec jako většinou nemají schopnost předávat informace logicky, stručně, jasně, právě protože jsou jinový. Oni jsou pocitoví a prožitkoví. Takže vlastně jediný způsob, jak se dá jako to, co vlastně jinová žena může jako udělat pro ty ostatní lidi, jak je jakoby, jak jim předat nějakou informaci, je tím, že ona je vlastně jako vtahne do toho prožitku. A samozřejmě yangový ženy, který většinou právě, jak jsi říkala na začátku, si to neuvědomují vůbec, že mají nějaký cyklus a tak dále, nebo prostě jsou to ty ženy, které sice jsou jinový, ale jsou prostě přeučený na tu yangovost. Tak vlastně tyhle ty ženy to ani nepřitahne, ta jinová žena, která prostě, já vím, že jsi říkala, že nemáš ráda ezoteriku, ale vlastně na tobě taky, z tebe taky ta ženskost vyzařuje, taková ta prostě, ta květnatá ženskost. A prostě pro yangovou ženu tohle není jako inspirativní a přitažlivý, protože jako člověk nemluví jejím jazykem. Jo.
A přitom jangové ženy jsou slyšet mnohem víc a ty o těchto těch věcech právě nemluví. Takže pro mě záhada vyřešena, proč vlastně se o tom jako nehovoří. A myslím si, že jestli je cesta, tak je fakt cesta přes humor, kdy nějaká ta jangovka pochopí ve spolupráci s nějakýma jinovejma ženama, prostě pochopí, že je potřeba tou formou té srandy to předvést těm lidem, vtáhnout je do toho prožitku formou té srandy, kterou ten mozek má rád, aby vlastně, protože jakmile už jednou ten člověk to procítí, tak pak už si toho všímá, protože už má v sobě jakoby ten otisk toho prožitku, ale když ho tam nemá, tak jsou to prostě úplně keci do prázdna všechno a nikoho to vlastně nemůže zaujmout. Jo. Ale přitom je to fakt zásadní. I pro ty jangové ženy je to zásadní. Protože oni třeba, já mám třeba ségru, to je fakt jako velká jangovka. A ona říkala, já prostě to ani jako, já o tom ani nevím, že mám prostě svoje dny. Mě to jako nějak neobtěžuje, nějak mě to nezdržuje. A prostě pokud ona fakt má v sobě obrovské množství síly, takový tím neúplně vyčerpatelný, takový ten mužský typ, tak prostě ona to fakt necítí. A není to vlastně špatně a vůbec to, protože zase, když si to vememe tak, že prostě máš nějakých x typů prostě těch osobností, každá z nich je od nějakého největšího jinu až po ten největší yang. Aha. Tak samozřejmě, že v tom řetězci je to právě takhle dobře, protože oni se navzájem doplňují. Prostě ta yangovka to vždycky pokryje. Ona vždycky je schopná tu věc udělat, i když ty ostatní prostě zrovna nemůžou. Takže ono v něčem to je prostě obrovský, jako je to obrovský dar už jenom ten yang samotný. Ale to jsou prostě ženy, které nikdy nepůjdou na setkání, jako nebudou chtít se hladit s jinýma ženama prostě po ruce, jo, a jako budou se nad tím třeba, nebo myslím se, nemusí se nad tím ofrňovat, ale stačí, že to prostě nezaujme. A Aha. není to o tom, že by to bylo špatně, nebo že by na to nebyly ty ženy zralí, ale je to prostě o tom, že to není způsob jazyka, který by je oslovoval. Jo. A že pokud se má tahle informace dostat i k ním, tak je prostě potřeba, aby jim to řekl někdo ne z toho jinového pásma, ale někdo, kdo je na tom středu, kdo si dokáže představit myšlení toho jangového člověka a i toho jinového. A to samé je vlastně i způsob, jak to předávat těm mužům. Jako říkat jim, já to vidím u sebe a to partnery jako velmi intuitivní, vnímavý, on se nezdá, moc nemluví, ale prostě on fakt jako načítá a cítí. Neumí to vysvětlit, ale je to tam. Aha. Takže já vždycky jenom koukám, jako co to, a říkám, jak to můžeš jako vědět? A on říká, no já to prostě tak vnímám. A vidím to, že prostě já když si začnu nořit do takových těch svých a snažím se popsat ten pocit, tak prostě vidím, jak to nechytá. Jako i když se snaží, tak to stejně nemůže chytit, protože prostě je to můj prožitek. A já maximálně můžu jako třeba ty ženy vzít do nějaký jako situace, mě se třeba obrovský líbí, jsem říkala, že to taky udělám doma. Teďka si to teda nechávám teprve vyrobit, ale tu bylinu na pášku, víš, tu stoličku s těma bylinkama na tu prostě vlastně jako péči o ten klín, tak jsem říkala, no to je prostě super věc pro mě. Mně stačí, že si sem prostě vemu do toho obýváčku dvě, tři ženy, které tady chci mít a jenom tohle spolu jako zažijem. Ono už jenom to, že je to poměrně intimní, když si vlastně schovaná, zabalená v těch dekách, takhle pořád sedíš s tou nahou prdkou prostě na té stoličce, že jo, mezi těma ostatníma ženama. Tak je to takovej něčem obrovsky očišťující, něčem je to takový jako dobrodružný, což si myslím, že ten Jank jako už je pro něj být zajímavý, ale taky vůbec nemusí. A je to prostě o tom, jako vyzkoušíme si, to je to sranda. A myslím si, že to může být prostě cesta, ale samozřejmě myslím, jako, že ve velkým, takhle když někde vidím třeba, že to ty ženy dělají a tak, jako chci, tak je to určitě fajn, ale prostě pochybuju, že tam přijde nějaká jangovka, která... No hlavně, oni se tam pak nebudou cítit dobře, jako to já jsem slyšela ano. Právě jako třeba od spousty žen takhle, které jsou právě přesně jako jangový, že je to vůbec jako neoslovuje, jako že oni jako na to koukají a teď jako já právě mám pocit, jako že ve mně to je takový nějaký jako propojený oboje, protože já jsem žila dlouhou dobu v Kalifornii a tam jsem se učila takový právě lehkosti, protože tady v Čechách je taková hodně, tam říkám jako s takovou láskou ťažoba, prostě taková jako že fakt jako hutnost, takže jako tady lidi mají spíš tendenci prostě jít až třeba, nechci říct jako do depresí, jo, ale takový prostě stěžovat si a prostě dívat se na to negativní a co jako nefunguje třeba tak. Když to jako zase v té Kalifornii je to až jako moc jako takový, jako že na tom povrchu a že se nejde do té hloubky víc. Takže já jsem se tak jako tam učila vlastně to tak nějak jako si vyrovnávat, jako že prostě není potřeba, nebo jako zase jako v každém období i toho života, nebo v každé nějaké fázi můžeš jako jít do hloubky a pak můžeš jít do té lehkosti a vlastně se s tím hrát, být jako hravá, třeba já jsem právě taky jako zjistila, jako jak můžu vůbec přinést větší hravost do svého života, protože každý
to potřebuje jako jinak, tak já jsem zjistila, že třeba mě baví být hravá ve vaření, jo, protože vlastně vaření je pro mě taková hravost, že prostě já ráda experimentuju, že prostě si tam dám jako různý jiný ingredience a se podívám jako na recept, tak stejně vůbec nejdu podle toho, co je v tom receptu. Třeba naopak zase moje maminka, ta je přesně podle jako receptu, ta prostě vůbec by jako nevybočila, jako že pokud by neměla ingredienci v tom receptu, tak to prostě radši v podstatě skoro neudělá. Jo, takže prostě zase, jako každá to máme úplně jinak a to je v pořádku. A teď to mě právě připomnělo, jak jsi tady o tom mluvila, o těch skupinách, že přesně jednou jsem, a to jsem jako na ty ženy vůbec jako na to právě nepřipravila, to jsem jako jsem se smála pututelně já sama, jakože jim to řeknu, až když jako se tam sejdeme, jakože téma bylo body image issue, a protože to jako většina žen prostě, že nelíbí se jim, já nevím, jaký mají oči, nebo je, že mají tlustý krek, nebo já nevím, prostě mají tlustý stehna, něco, prostě každá jako na sobě něco třeba nepřijímá, nebo se jí to nelíbí, no a já jsem říkala, OK, tak dneska se všechny stýkneme do spodního prádla, a oni úplně, pro mě to bylo jako hrozně zábavný, chodze jenom jako pozorovat tu hrůzu v těch očích, je už, cože, jakože se fakt, jako budeme slíkat, nebo oni byli, kdyby jsem to věděla, tak bych se vzala nějaký hezký prádlo, nebo něco prostě, a bylo to vlastně, jako v podstatě ten šok byl tak vtipnej, že vlastně všichni jsme teda samozřejmě do toho šli, všichni jsme se slíkli do toho prádla, a bylo to strašně osvobozující, jako nebo ne, strašně hezky osvobozující, právě jakože vidět, že každá má úplně jinou postavu, každá prostě vypadá úplně jinak a že to je úplně v pořádku, že jako tam nejsme proto, aby jsme se vzájemně posuzovali a soudili, že prostě to je úplně jedno, jakože to, jak se prezentujeme, nebo jakou, že jo, máme tu fyzickou schránku, v tu chvíli vůbec nehraje roli a že tam jako jsme proto, aby jsme právě jako odhalili nějakou slupku prostě toho, proč třeba nemáme rády, jo, něco na sobě, že prostě ta druhá žena na nás jako si říká, tyjo, ty máš úplně nádherný vlasy, jako, no, ty máš prostě úplně úžasný oči, proč se ti to jako nelíbí a co s tím máš? A zase ono to souvisí samozřejmě s tím, že někdo nám třeba něco řekl v minulosti, někde jsme něco slyšeli, prostě jsme si z toho vyvodili nějaký závěry prostě a vůbec jako to nesouvisí samozřejmě s tím, jako, jak momentálně vypadáme a kde jsme. Že to třeba já jsem prožila teda jenom jedno těhotenství, ale prostě vidím zásadní rozdíl vnímání i toho těla právě přes tu vděčnost, jak je úžasný to tělo, že jako prostě vytvoří jako dítě, to je prostě úplně hustý, jako že prostě ty vůbec nic vědomě samozřejmě nevysíláš, že jo, neděláš, jako neříkáš, hele, tak teď teda tam vytvoř prostě plíce nebo to, a ono to tělo dělá prostě úplně samo, což je jako neuvěřitelný dar, což jako vnímám jako já zase jako žena, že prostě jo, takový, to nebylo jako, že bych byla furt na to naladěná, byla furt jako v nějakém ale to je prostě úžasný, ale je to opravdu jiný stav, to se mi líbí v češtině, že se tomu říká jiný stav, protože opravdu je žena v jiném stavu a je to prostě úplný úlet vlastně, jako že to tělo prostě vytvoří jinou bytost. No je pravda, teď jak o tom mluvíš, tak mi to vlastně připomnělo, že přesně, tak jakoby já třeba ve svém těle, já musím říct, že já dělám, co dělám, tak já mám v podstatě to tělo nějak furt stejný. Občas pár kilo míň, občas pár kilo víc, ale vlastně furt vypadám prostě tak, jak vypadám. A akorát jednou jsem měla, a to bylo, já nevím, kolik mi bylo, třeba 20, tak jsem měla nějakých 67 kilo, což je asi tak o 10 kilo víc, než mám dneska. A já jsem si, když se třeba dívám i na ty fotky, tak je to vidět, že ale tam je i vidět, jako, že jsem byla plná toho neštěstí spíš, než jako, že bych byla nějak vyžraná, ale prostě byla jsem taková otekla. A já si jenom pamatuju, jak jsem se cítila těžce v tom těle. Prostě pro mě už to bylo jako hodně. A v té době jsem se sebou fakt jako nebyla spokojená. Od té doby vlastně, kdy pak se mi ta váha právě srovnala na nějakých, jakoby, kolik mám teďka, tak od té doby je mi to tak nějak jako jedno, nějak to tělo. Já si trošku myslím na jednu stranu, že to tělo už nevědělo, jak jako na sebe upoutat pozornost, abych se vůbec všímala, tak to zkoušelo všema možnýma jako způsobama. Ale co na tom, co chci říct, že pak jsem se samozřejmě, že jo, člověk se dívá pořád jenom na sebe do toho zrcadla, takže prostě on přesně ví, co by kde jako upravil a tak. Ale mě hodně pomohlo uvědomit si vys třeba, protože já jsem taky takový ten typ, který jako kdybych s tím byla v pohodě vnitřně, tak taky nechám spoustu věcí předělat a udělat jinak. Ale naštěstí prostě to vnímání a tu citlivost mám nějakou. A prostě vím, že jako pro mě, aby mi někdo řezal do těla a ještě k tomu jen tak jenom, když nemusím, když vím, co to dělá, že si narušíš lymfatický systém a nevím, co všechno, prostě fakt mi to za to nestojí. Takže radši se prostě smířím s tím, že vypadám tak, jak vypadám, jsem taková, jaká jsem.
Je to samozřejmě na každém, protože zase nebudu kecat, jsou věci, které, když bych prostě bývala tou proměnou neprošla, tak nebudu se sebou tak v pohodě, jako jsem byla. To znamená, já třeba jako dítě jsem měla fakt hodně ošklivý zuby, zjistila jsem to až nedávno, mi mamka říkala, a víš, proč jsi měla ošklivý ty zoubečky? Ty jsi mi spadla ze židličky, když jsi byla malinká. Takže já měla fakt ty přední zuby úplně jako příšerný, takže sice mám svoje zuby, ale máme tak různě jako zalepovaný těma bílýma blombama. A samozřejmě to na nich zná, ty zuby prostě dostávají zabrat a budou potřebovat asi nějakou péči ještě. Ale jako jsem ráda, že jsou, fungují, jsou zdraví. Ale kdyby mi bejval v těch, já nevím, kolik mi bylo, 15, 16, 12, prostě ten zubař poprvé ty zuby neopravil, tak já prostě určitě nebudu tak v pohodě, určitě se nebudu tak smát, určitě budu mít spoustu jako nějakých prostě blokád v sobě. To samé vlastně jsem řešila, a to už jsem říkala v nějakém videu, jsem řešila to obočí, protože prostě nepatřím mezi ty lidi, co mají ten dar, že mají takhle krásný hustý obočí prostě, takže jsem jako řešila, protože obočí prostě tvoří ten obličej, tak to je taky velký téma, jo. Dneska je zrovna móda, dneska si to každý maluje, takže to v pohodě, není na tom nic jako divného, ale jako mít přirozeně nějaký kontury v tom obličeji prostě je podle mě důležitý, pro mě to tak bylo. Takže já jsem si jako dopřála nějaký dvě mini opravy, ale jako zasahovat prostě do těla, do kůže, to je pro mě už jako hodně, no. Takže, ale tím jsem chtěla teda říct, že vidíme jenom sami sebe a vidíme přesně, co bychom si představovali jinak. Ale potom, když jsem prostě viděla, byli jsme třeba na nějakém tom soustředění divadelním a teď jsem tam viděla prostě tu ženu, který je, já nevím, kolem třeba 50 a ona má prostě fakt takový to bříško, který já jsem nikdy ani neměla, ani nevím, jak to vypadá prostě. A prostě má nějakým způsobem tvarovaný to tělo. I ty prsa prostě jsou jiný, že jo, než mám třeba já. Jsem to najednou viděla, jak je to krásný, jak je to různorodý. Že prostě u těch druhých lidí, a i jsem to teďka říkala někde v nějakém videu, protože se tam strhl nějaký prostě blázinec kolem toho, co jsem tam jako řekla. Já prostě nemám fakt v sobě nastavení, že by se mi někdo jako nelíbil, nebo že bych v někom viděla, jako víš, takový to, jako že někdo říká, ty ta má prdel a ta má prostě ošklivý vlasy a ta je blbě namalovaná. Já jako nemám tenhle ten typ nastavení, takže já když něco takového jako vidím, co je něčím jako fakt výrazný a zajímavý, tak to prostě zkoumám. Ale fakt s takovou jako dětskou upřímnou jako radostí, jako to zkoumám prostě. A právě vlastně s tímhle tím nastavením to fakt vidím, že ty krásy kolem nás je obrovský množství a každá ta žena fakt vyzařuje něco úplně jiného a úplně jinak. Stejně jako ta paní třeba, o které jsem mluvila, že má to bříško a prostě má nějaký tvar toho těla jiný, než mám já. Tak ale zase ona je schopná třeba fakt fyzicky pomáhat lidem. Jo? Ona pracuje někde ve zdravotnictví. To prostě pro mě je úplně nepředstavitelné, protože z mojí konstitucí já bych tam nevydržela prostě ani chvíli. Takže to je dobrý ctít, že pro to, co tady máme dělat, pro to, co jsme si zvolili, tak vlastně máme přesně to, co potřebujeme. I to tělo je přesně takový. Je důležitý, že jsem nedokonalá, protože to prostě díky tomu můžu mluvit k lidem, který prožívají něco podobného. Když budu mít všechno perfektní a umělý, tak to prostě každý pozná. To jako je cítit, že jo? Že to není úplně ono. Takže za mě opravdu ctít sebe sám je to téma zásadní, který vlastně proplouvá vším, o čem jsme se bavili. Ať je to o tom, že ctím nějaký svůj vnitřní cyklus, nebo to, že ostatní mají nějaký konkrétní svoje cykly, kterýma zrovna procházejí. Prostě je to o tom, že ctím sebe a pak všechno funguje. No to bych se právě chtěla jenom ještě zeptat, teda na konec, než to ukončíme, to naše povídání. Jaký máš, jestli bys doporučila třeba nějaký ty, co si, nebo co tě oslovilo, třeba ty jsi zmiňovala tu cyklickou ženu. Já totiž, když jsem to nějak jako začala číst, mě to vůbec nezaujalo, ta knížka. Takže jsem to ani vůbec jako nedočetla. Ale jako, protože vím, jako, že nic moc tady jako jinýho asi v Čechách jako není. Já jsem totiž četla knížku od Alice Vitti In The Flow a ještě předtím to bylo Women's Code. A ta Women's Code, to je prostě opravdu taková, jako ji říkám, bible pro ženy, akorát, že zatím není přeložená do češtiny. A je to teda úplně pro mě osobně právě, že jako super v tom, že ona je tam, a já třeba to nepotřebuju zas až tak moc, jako takový ty, že to je podložený vědecky, nebo že to jsou nějaký s výzkumama, a tak jsou tam právě, že odkazy. Ale mně se líbí, že ta Alisa to vlastně podává velice prakticky, jednoduše, tak nějak jako prostě v pohodě, bez toho, aniž by to právě bylo jakože, a přitom jako i zmiňuje samozřejmě spiritualitu a vlastně to, jak člověk má sebe vnímat a vlastně právě, že se nezanedbávat, že ty pilíře jsou prostě opravdu body, mind and spirit, jako, že toto je, jako, je to tělo, duše i ta mysl, že nebo blafneme to, že prostě jako já třeba jsem právě se strašně dlouho soustředila na tu mysl a na tu duši, ale to tělo jsem tak jako hodně zanedbávala a právě, jak se zmiňovala, moje tělo
se bohužel dostalo až na 95 kilo, jako, takže teď jako postupně jako odpouštím pryč ty kila navíc, který jako vlastně to tělo prostě si drželo, aby mě nějak jako upozornilo na něco, co prostě nefungovalo nebo co není úplně v pohodě. A já jsem jako nikdy nebyla žádná prostě taková věchítka. Ne, prostě jako, že nebyla jsem. Já jsem byla vždycky taková jako fortelná, jako jo, a i přitom, že když jsem měla 60 kilo, všichni si naopak jako mysleli, že mám třeba míň, jako já prostě z těch 60 kilo, to si myslím, že je třeba plus minus nějaká moje optimální váha, ale není to jako, že prostě musím mít 60 kilo. A teď mám prostě o nějakých 15 kilo víc. A prostě jsem se s tím nějak jako zžila a je to prostě taky OK, jako není to jako, že musím zhubnout, naopak čím více člověk soustředí na to, že musím hubnout, tak ještě přiberu víc. Takže jako čím více já třeba soustředím na to, že chci být zdravá, chci to tělo podpořit, chci prostě udělat to, co nejlíp pomůžu, tak prostě to tělo naopak právě, že pouští pryč ty nadbytečné obrany a vlastně ochrany, který vlastně má, protože pro mě to jsou prostě ochrany, já to jako vím. Takže vlastně, co bys třeba teda ty doporučila, já můžu doporučit to In The Flow nebo to ten Women's Code, ale jenom opravdu ženám, který umí zatím dobře anglicky, protože tohle to jinak v češtině zatím není dostání. Já doufám pořád, jako, že se to přeloží a bude to i v češtině, protože je to opravdu úplně super zdroj, takový jako ucelený, jednotný, jednoduchý. Není to právě to tolik jako jako hodně duchovní, je to spíš prostě takový jako praktický v podstatě návod, jak právě může ta žena začít vnímat tu svoji cykličnost, tu svoji proměnlivost, prostě jak vnímat ty hormony, že právě podle menstruační krve se dá spousta věcí rozpoznat, jako jestli máme prostě v pořádku hormony nebo ne, co s tím můžeme dělat, jo, takovýhle vlastně jako fakt jako praktický věci, což si myslím, že je opravdu skvělý. Tak jestli máš třeba ještě ty jako něco, co by se jako ženám vlastně mohla doporučit. Vidíš, tak tuhle knížku ani neznám, to je dobrý vědět, protože mě to třeba taky zajímá, barva krve a barva samozřejmě i jiných tekutin, které v průběhu měsíce jako z toho těla se derou, tak podle toho se dá spoustu věcí poznat. Já se přiznám, že, takže asi nepřinesu návod, jo, já úplně jako nečtu a nestuduju dopředu ty věci, já je většinou studuju až ve chvíli, kdy se mi to téma prostě nějak ho jakoby zacejtím a vnímám, tak já si vždycky nejdřív navnímám přes sebe, protože mě baví to zkoumání. A pak, když jako vlastně mám nějakou otázku, kterou neumím si na ní odpovědět v rámci toho zkoumání, tak pak teprve vlastně hledám v těch knihách, nebo prostě v články, nebo prostě před nějaký rozhovory a tak. Ale faktem je, že já mám doma knihu, já tu cyklickou ženu doma ani nemám. Myslím si, že je právě psaná pro ty yangový typy, protože paní Šlancarová je yangový typ, takže prostě je dobře, že to tak je. Nevím, jestli ji jenom přeložila nebo ji upravila, to jsem nezkoumala. Ale já mám doma tu knihu Rudý měsíc. Ta je právě od té Mirandy Gray taky. A myslím, že ještě nějakou jsem si koupila právě takovou, myslím taky od Mirandy Gray a tu jsem si koupila od té doby v knihovně. Jo. Takže, ale mě jako na tom těší, že když prostě budu mít ten dotaz, tak se do té knihy můžu podívat. A to si myslím, že taky jako vypovídá o tom nastavení, té kombinace, jaký máš mozek, jestli jsi jangovej nebo jinovej mozek, jaký máš srdce, jak máš to tělo, jak funguje, protože tím, že každý z nás má to seskládání fakt úplně jako jinak, tak prostě každému bude vyhovovat něco úplně jiného. Někdo třeba ani číst nikdy o tom nebude. Prostě jenom se něco musí u něj stát, aby si toho začal všímat. A co je asi dobrý vědět jenom, to je to, s čím bych možná pracovala já. Mně třeba hodně i se líbila kniha, kterou jsem dočetla možná do čtvrtiny, ženy, které běhaly s vlky, kterou třeba právě paní známá, která je teda jako taky úplně plná jangovka, tak ta řekla, tak kravina, to vůbec nechápu. Já třeba, když jsem to četla, protože já jsem přesně taky někdy na tom, na té půlce mezi těma jinama a jangama, tak vlastně já, když jsem to četla, tak já jsem opravdu u toho prožívala něco v tom těle se dělo. Jak když se ti tam prostě mění ten chemický koktejl. Fakt to tam bylo prostě. Takže pro mě to je jako vzácná kniha, tahle kniha. Ale to, co jsem ti chtěla tím říct, je, já bych spíš zkoumala, jestli ty knihy, které třeba doporučují ty ženy, které jako vidí, že tam ty odpovědi jsou, jak já na ty knihy reaguju. Protože to je pro mě důležitá informace. Jestliže prostě je to pro mě kravina, tak to jenom znamená, že je to pro mě velmi vzdálený a že prostě potřebuji hledat jiný způsob, jak si hledat informace o tom tématu, ale neznamená to, že to téma pro mě není důležitý. Naopak právě, protože tím, že je pro mě tak vzdálený, tak tam mám asi velký odpor s tím spojený, jo. Nebo velký vytěsnění. Takže jako tím bych se řídila já.
Jak jsem říkala, zrovna ta Sofie Šlancarová tak má teďka nějaký nový na příznacích transformace, nějaký nový povídání s Avou Brožovou. A ona jako to fakt říká jednoduše, stručně, jasně. Já ty věci znám, prožívám je, prostě nemusím o tom číst. A stejně i když to říkala, tak jsem si uvědomila tolik věcí, které vlastně taky prožívám a jenom jsem si jich nevšimla, neuvědomila jsem si je. Takže prostě jako myslím si, že úplně bohatě stačí, než třeba doporučovat jako literaturu. Myslím si, že bohatě stačí, protože vždycky jsme obklopeni těma lidma, kterýma potřebujeme. Prostě jenom se o tom zkusit začít bavit s lidma kolem sebe, ženama, který prostě, s kterýma jsem se o tom třeba nikdy nebavila. Ptát se jich na to, jak oni to vnímají, jestli něco cítí, necítí, jako, protože my fakt to máme spojený akorát s tím, že když mám bolestivou menstruaci, tak vím, že mám nějaký cyklus. Ale jinak nemáme vůbec páru, že se v nás něco děje. Ale přitom, když se o tom budeš bavit prostě s kýmkoliv z tvýho okolí, tak se najednou dozvíš prostě, jo? No, já bych tam taková unavená. A teď vlastně je to právě hezký, že to dáváme dohromady ty střípky, jakože řekneš, no, já jsem vždycky hrozně unavená u té menstruace. Vidíš, člověče, já vlastně jsem taky unavená. A zrovna třeba ty hodně youngové ženy, tak oni taky jsou unavený. Oni to jenom si toho jako nejsou zvyklí všímat. Takže když je na to člověk jako upozorní nebo se s ním o tom bavíš, tak zjistí, že oni si vlastně taky mají možnost všimnout, že by si vlastně mohli na chvilku odpočinout. Oni to jako bytostně nepotřebují, takže to tělo k tomu nedonutí, pokud nejsou nemocní, ale nebo nemají v sobě nějakou velkou nerovnováhu. Ale vlastně oni, když jim to řekneš, že můžou, tak oni si toho taky začnou všímat a taky klidně si dopřejou, oni taky někdy musí odpočívat, že jo. Takže fakt je. Za mě je jako těžký, když někdo, kdo je v tom doma, to znamená, řekněme, ta jinová žena, tý je to přirozenější, se snaží jako říct, tak je to super někomu, kdo v tom doma vůbec není. Protože ten, kdo v tom není doma, tak prostě nechápe ty výhody, nemá to prožívání takový. Takže on prostě nemůže rozumět tomu, proč by to pro něj mělo být v pohodě, když on je v pohodě, nebo ta žena Jangova je v pohodě tak, jak je. Protože ona má přece tu výhodu, že jí to neotravuje v tom životě, že jo? Ale když jim pak člověk jako dokáže vysvětlit, že vlastně to souvisí, že je to velká výhoda, že jsme ženy, že máme tenhle ten celý cyklus, nejenom menstruaci samotnou, že vlastně díky tomu, že máme ten cyklus a mění se v nás ten koktejl, tak vlastně jsme schopní lépe číst, co se v našem těle děje a lépe a dřív zachytíme, jestli jsme zdraví a jestli je všechno v pořádku a nebo ne. A vlastně díky tomu i stíháme odpočívat, kdy potřebujeme. Že je to vlastně obrovská výhoda proti mužům, který tenhle ten cyklus jako nemají, takže on je nedonutí se zastavit pravidelně. A tím pádem oni jedou prostě, než si úplně zavaří kolečka a prostě pak padnou a už nevstávají. Takže teďka právě jsme se o tom nedávno bavili s maminkou mýho partnera, ona říkala, jak ty chlapi umírají brzo, že bychom si měli hledat jako dost mladšího partnera. A já říkám, no a nebo bychom mohli ty chlapi trošku inspirovat v tom, že se naučíme odpočívat a oni třeba zjistí, že taky můžou občas odpočívat a že je to vlastně výhoda a že pak nemusí umírat dřív, že jo? Protože prostě, když se naučí pravidelně člověk odpočívat, i když to nepotřebuje, dneska zrovna jsme řešili ráno, partner odcházel, on staví dům teďka a prostě obrovským způsobem fyzicky pracuje, ale ráno ani nesnídá. A já říkám, a z čeho má to tělo brát tu energii, když tam ráno vůbec nic nedáš? Tak na mě koukal, kdyby to slyšel poprvé v životě. Já říkám, když je to přece logický, ne? Tak jestli chci od někud jako brát energii, tak tam musím nějakou dodat. Takže a zase, a jako říkám to proto, že jsou lidi, jako třeba ten můj partner v tomhle případě, on to jako necítí, že by bral ze zásob. Ale to neznamená, že to tak není. Takže já bych možná jako závěrem poslala obrovský pozdrav všem youngovým ženám s tím, že to, že necítím, že mám problém, neznamená, že ho nutně musím mít, ale taky to neznamená, že se o sebe nemůžu starat jako pečlivěji a že si nemůžu dopřát jako něco, co si třeba ty jinový ženy dopřávají, i když mi to přijde jako divný a blbý a zbytečný, tak ono to prostě zbytečný není. Jenom si nerozumíme, protože jsme každý na jiný straně prostě toho spektra. Ale jako mohli bychom se nechat inspirovat těma jinovýma ženama. Asi nikdy nebudeme jako oni, asi nás nikdy nebude bavit třeba pečovat o rodinu tolik, jako je, nebo vařit, nebo starat se o zahrádku. Ale pořád jsme ženy, jako pořád prostě máme něco společného. Takže jako určitě ta vzájemná inspirace tam stojí za to. A samozřejmě, že nejvíc jako inspirace ti přinese ten, kdo je na té úplně druhé straně. Když máš na to kapacitu a schopnost, i přesto, že to v tobě probouzí nějaké nepříjemnosti a musíš teda vědět, kdo jsi, zůstat tím, kdo jsi, ale můžeš se pořád inspirovat od toho, kdo to má úplně v obráceně, protože vždycky tam bude nějaký procento, jako máš monádu yin yang, tak přece ty můžeš být bílá a máš tam tu černou tečku a můžeš se klidně inspirovat od té černé, protože ty máš jenom černou tečku, ale ta černá to žije celoživotně, takže ona je v tom mnohem víc doma.
Takže já bych možná za sebe i řekla, když zůstaneme u toho yin-yangu, u té monády, tak já si vlastně chodím odpočinout do toho protipólu. To znamená, já když normálně jsem zářivá bílá, tak ve chvíli, kdy mám menstruaci, tak si chodím odpočinout do toho protipólu. Chodím do toho stišení a do té zemitosti a do toho vlastně do toho těla, kde normálně moc nejsem. Takže to bych jako viděla jako takovej návod, možná radši než knihy a kurzy, protože samozřejmě může to fungovat. A možná, že já si to ani neumím představit, jo. Možná, že to tak bude, že i ty úplně jinový ženy, yangový ženy, prostě časem je ta situace nějak, nebo to prostředí tady prostě donutí k tomu, že je to bude zajímat. Ale prostě teď to tak není a je škoda, aby je to nezajímalo, protože si ti můžou ušetřit obrovské množství zdravotních problémů prostě. To a často právě ty hodně yangové ženy mývají hodně velký problém i s tou nadváhou, protože oni nevědí, že potřebují hodně pohybu a že potřebují něco jiného než ta jinovka na druhém konci, ale potřebují ty svoje potřeby naplňovat. Stejně jako ta jinovka potřebuje naplňovat ty svoje potřeby. Takže jako úplně u všeho, témata všechny jsou důležitý, včetně cykličnosti, ale prostě je potřeba začít u toho, že vím, kdo jsem já, jaký mám nastavení, co mě dobíjí baterky a co mě prostě vybíjí. A podle toho si nastavit vlastně všechno to, s čím se setkávám a co si dávkuju jako nové informace do života. Takže tak bych to asi viděla. Jo, s tím naprosto souhlasím. A já teda jenom právě, že nám říkám, když třeba je pak zvu na ty kruhy a oni si to vůbec nedovedou právě představit, nebo přesně si představují něco hrozně jako ezo, tak jako jim říkám, hele, to je takový novodobý drhání peří. Prostě se ženský sejdou, pokecají spolu, prostě jako poslouchají ty příběhy navzájem a vlastně zjistí právě tam nějakou přesně souvislost nebo nějakou propojenost a něco, nějakou inspiraci a to, že wow, jako i ostatní ženy prostě prožívají třeba nějaké těžkosti, oni to mají třeba podobně jako já, nebo to mají úplně jinak a vlastně je to zase, je to v pořádku, v podstatě jako je to o tom dostávat se, jako mně se líbí třeba ty archetypy vlastně do toho archetypu té královny, kdy vlastně jako zjišťujeme, že my nepotřebujeme spolu soutěžit, my naopak jako se od sebe můžeme vzájemně učit a inspirovat a přesně i když to pořád bude mít ta žena do konce života úplně jinak než my, tak to není v nepořádku a nepotřebujeme vlastně dokazovat, kdo je lepší nebo kdo je horší a v té spolupráci vlastně jako dokážeme vytvořit mnohem lepší zázemí, nejenom sami pro sebe, ale prostě i pro to okolí a je to mnohem jako vlastně pozitivnější a příjemnější, v podstatě ne úplně pozitivní, prostě příjemnější a takový hezčí, než být v nějaký rezistenci a v nějakém prostě napětí. A to právě, jak se říkala, ono totiž, čím víc člověk je naladěný sám na sebe, tak tím jako víc si samozřejmě ladí to okolí kolem sebe. Když na sebe naladěný není, tak se ti ty věci tak jako dějou a nějak jako na ně reaguješ a proto jako třeba i není tak snadný si ten čas uspůsobit sam sobě, ale co právě se mi třeba líbilo, to je taková praktická, takový praktický typ od té Alisy, je, že když právě třeba musíme zabavit, když jsou ženy přesně v tom korporátu nebo prostě v nějaký firmě nebo někde pracují a nemůžou si udělat ten čas, nemůžou si prostě tak jako zpomalit tolik, tak si dát potom vlastně jakoby víc toho času té péče, prostě jako jo, když prostě víš, jako že tě přesně jako něco bude vyčerpávat, tak si dát třeba prostě jenom si tak sednout a dát si čaj, nebo si prostě jako jít do přírody a chvíli si tam prostě jít, nebo běhat, nebo cokoliv, co tě jako vlastně bude nabíjet a co tě jako dobije navíc, když si fakt jako musela vyčerpat hodně té energie, kterou si v tu chvíli třeba neměla, tak opravdu je potřeba to dočerpávat, aby jsme se nedostali přesně do těch jako nejenom rezerv, ale jako za hranice rezerv a tak. A ještě bych se teda nakonec chtěla zeptat, jestli bys maličko řekla, já vím, že už nemáme moc času, jenom o tom připravovaném vlastně kurzu, který teď teda připravuješ, protože tohle video bude předtím, než začne ten kurz, tak jestli ještě budou mít lidi, nebo dokdy budou mít vlastně čas se přihlásit a co to vůbec jako bude a pro koho to bude hodný. A já jsem ještě něco chtěla doplnit k tomu, co ty si tam říkala. K tomu, že skákaly mi tam dvě věci. Jedna, nevím, jestli bude úplně uchopitelná, ale mohlo by to někomu pomoct. Něco jiného je, když ty se jako královna narodíš a máš v sobě přirozeně tuhle tu energii, tak je ti vlastní. A já mám jako poměrně hodně žen, které v tomhle typu jsou narozený. A teď nemyslím ty archetypy, já se v nich úplně jako s nima nepracuju, ale opravdu jsou je jako typ osobností, který opravdu vyzařuje tu královskou energii. A to jsou ženy, které naopak potřebují jako hodně ubrat, umět se hodně sklonit k těm ženám, které to mají právě úplně obráceně. Aby i tahle žena pocítila
stejnou kvalitu, jako má ta královna, která ji přirozeně jako vyzařuje. To neznamená, že ta jedna žena je lepší a jedna je menší. Ale prostě jedna z nich se narodí krásná, charismatická, prostě umí mluvit, jo, dobře vypadá, je okouzlující. A ta druhá prostě celý život vlastně prožívá to, že není vidět, že nepůdí pozornost, že když budí pozornost, tak jenom nějakých individuí, který prostě jako se jí snaží nějak oblbnout, zneužít nebo něco. Takže je potřeba jako počítat i s tím, že samozřejmě já to mám nějak nastavený, mám nějaký svoje jako dary, ale je potřeba si být vědomá toho, že jsou to moje dary a že vlastně to, že budu, říkám to, protože se s tím setkávám velmi často, že tyhle ty královny, oni mají pocit, že všechny ostatní ženy mají vlastně přesně ty schopnosti jako oni a můžou je v sobě probudit. Jenomže když ti prostě ta královna z toho trůnu říká, no tak tý žebračce třeba říká, no tak prostě vstaň z těch kolenou a vem si ty hezký šaty, teď se v tom budeš cítit dobře. Ale pro tu žebračku, která je zvyklá prostě chodit z těch roztrhaných hadrek bosá, tak kdyby si vzala nějaký střevíčky a prostě nějaký šaty, tak ona v tom bude úplně nešťastná. A přesto je potřeba najít cestu, kdy prostě ona dokáže pochopit, že ona je královna těch zbojníků, že prostě jí to sluší v těch rozdrbaných hadrech, jo. Teď fakt to, jako je potřeba to, co říkám, brát jako obraz a fakt s rezervou, protože to je prostě spíš asi na nějakou jako konkrétní individuální příklad, ale je to důležitý, protože to vidím, že ty královny sami o sobě jsou jako velmi disciplinovaný, velmi si jako rozumějí, umějí o sebe pečovat, a není to pro ně prostě problém. Pak prostě se snaží inspirovat ženy, které mají jako napojení na úplně jiné věci. Tyhle ty věci jim přijdou povrchní, vůbec jako je neosloví paní, která má na sobě make-up a prostě rtěnku, protože oni moc dobře vědí, že se to dělá ze zvířátek nebo z čeho prostě a jsou úplně jakoby proti tomu, vlastně mají tam tu rezistenci, ten odpor tam je OK. Takže oni je nemůžou inspirovat ty královny. Ale pokud ta královna si umí zout ty boty, prostě vzít si nějakou jako lněnou halenu, kde víc zapadne mezi ty královny těch zbojníků a prostě umí s nima se učit střílet z luku třeba, tak to je to kouzlo těch královen. A tam je dobrý právě, každý ten typ je trošku jiný. A každý nese něco jiného. My jsme se zrovna včera jsme si o tom psali s jednou takovouhle královnou klientkou a já jsem jí psala, vy jste taková ta královna, ale já jsem spíš takový šašek. A mě by v té královně, mně se to líbí. Já to obrovsky cítím, že nám vlastně závidím jako v něčem, ale sama vím, že bych se v tom cítila sešněrovaná. Že já prostě fakt jsem ten čašek, který potřebuje mít možnost prostě rejpnout tam, kde vidí, že je potřeba rejpnout. Moc říct to, co si myslí, prostě skákat tam někde v těch elastákách prostě okolo hlavy toho krále právě a umět mu říkat ty věci tak, jak nikdo jiný mu to vlastně neřekne. Takže každý ten typ má něco. A i tyhle ty, to, co jsem nazvala tou žebračkou, tak to vůbec nejsou žebračky, samozřejmě to jsou ženy čarodějky, které jsou tak obrovsky napojené zase na jako úplně jiný zdroje země. To jsou fakt ty šamanky pro mě, který jako ani nepotřebují umět to, co umějí ty královny, protože oni se nikdy nebudou potřebovat pohybovat v tom prostředí, který ty královny jako obhospodařovávají. Takže určitě to, co jsi říkala, je potřeba vědět, kdo jsem, ctít to a jako nechtít za každou cenu inspirovat k tomu, aby se všichni měli tak hezky jako já, protože prostě oni se třeba nechtějí a nepotřebují mít tak hezky jako já, opravdu v tom smyslu přesně tak, jak to mám já. Takže já celkově vlastně nemám moc ráda a je to, doufám, vidět i v té práci mojí, takový ty návody konkrétní, udělejte tohle, to vám pomůže, když prostě budete říkat tuhle afirmaci 20krát denně, tak se vám prostě rozsvítí, jo, protože vím, že to tak není, že vidím i vlastně v té spolupráci s těma lidma, každý je v úplně jiném nastavení, s úplně jinýma darama, s úplně jinýma jako traumatama, bolestma, jo. V úplně jiný fázi vnímání sebe i toho světa kolem. A mě vždycky jenom fakt zajímá, a já to upřímně miluju, mě prostě fakt zajímá, když ten člověk přijde, ten vesmír, s kterým přichází v tu chvíli, jak to v tom vesmíru v tu chvíli vypadá. A to mě zajímá, to, kde vlastně jakoby tam hledáme spolu nebo nacházíme spolu vlastně to, co je pro něj teď aktuální, aby víc uviděl právě tu zářitý vlastní duše, sebe sám, aby uviděl. To je na tomto nádherný, jo. Takže já mám ráda takovou tu, ale říkám, vychází to z toho mýho nastavení toho spíš šaška. Já mám ráda spíš takový to, že se prostě sejde a ty lidi si prostě povídají a tak nějak spolu jenom jsou, to ty si vlastně říkala taky. To je za mě nejlepší terapie, protože dneska sejdi se s někým, kým si můžeš normálně povídat o čemkoliv, co tě napadne, aniž bys musela přemýšlet, jestli ho neurazíš, nebo se nedotkneš nějaký komunity, která je propagovaná nějakou propagandu, ano. Takže prostě jako to je za mě nejvíc, ta lidskost. A u těch žen si myslím, že to právě začíná, protože my máme tím, že jsme víc laděné na ty vztahy,
a jako rychlejš si myslím, že vychytáváme tu nerovnováhu v tom prostoru, tak máme větší šanci jakoby začít tvořit tu síť těch vztahů, zdravých vztahů mezi sebou právě jako ženy. A potom samozřejmě se to odrazí na všech ostatních vztazích, i těch, co máme doma, a i jako ty chlapy potom. Protože ono se samozřejmě přelaďuje to pole. Každý cokoliv udělá, tak jako nějakým způsobem se do toho pole podepisuje, do toho společného pole a do toho společného prostoru a prostě je to obrovsky znát. Takže každý poctivý záměr zrealizovaný zase poctivě a prostě autenticky, i s tím, že prostě občas udělám nějakou chybu a botu, protože se to cestou učím, tak to je přesně to, co přelaďuje ten prostor do toho, co si spousta lidí vůbec dneska neumí představit ještě. A to je opravdu takovej ten utopický způsob života, kdy vlastně ty lidi fakt si, ne že si umějí číst myšlenky, ale prostě se chápou, aniž by museli spolu mluvit. Prostě se vidějí, vnímají, zřej se, jak říkali v Avataru, zřím tě. Tak přesně tohle to a prostě to je v podstatě nevyhnutelná věc, protože jak se nám zcyklivují všechny ty vnímací kanálky, včetně toho vnímání, který se nám pořád vlastně víc a víc otevírá, tak prostě tam to směřuje. Takže jako nějaký takový hraní si na tu soutěživost tady a tak je prostě úplně už dneska fakt nesmyslný, protože to stejně nevydrží dílek pár let. Takže čím dřív se na to vyprdneme, tím víc se nám uleví a tím dřív samozřejmě to tady bude takový dýchatelnější i pro nás všechny. A jako fakt, já to i vidím a vnímám, že teď jsme fakt jako v době, kdy jak si to my teď uděláme, tak to tady prostě budeme mít. A je úplně jedno, čím nás kdo kde prostě straší a děsí, fakt je to jako na nás. A je to na nás v tomhletom slova smyslu, ne v tom, že budeme dělat někde nějaký, prostě budeme něco bouřit a prostě já nevím co, vyhazovat z okna nějaký lidi a prostě ne, jako fakt je to o tom, že to, co si vytvoříme, tak v tom budeme žít a vytváříme si to prostě my sami každý den. No. Tak to jenom jsem chtěla tak jako k tomu jenom to srovnat. A jinak k tomu online kurzu, no já vás srdečně zvu, nevím teda, jestli to budeme vysílat teďka hnedka, ale každopádně kurz je, začíná 3. září, vypadá to, že až, ale do 23.7. při registraci a platbě toho členství v tom kurzu nebo té registraci prostě, tak vlastně je možnost si ho pořídit za nějakou jako lepší, příjemnější cenu, než potom od toho 23.7. Každopádně celkově se vlastně uzavírají ta registrace se uzavírá 24.8., abych měla čas ještě vybavit poslední faktury a prostě připravit se. A co je na tom kurzu zajímavé, jmenuje se online kurz práce s vlastní energií. A je to takový, ono to zní tak obrovsky všeobecně, jo. Ale v podstatě je to interaktivní kurz, to znamená, že opravdu spolu jako strávíme fyzicky ty 4 lekce. Fakt jsme takhle právě taky na Zoomu, je nás tam celá skupinka a vlastně já mám vždycky připravený nějaký konkrétní téma, který jsem prostě vypozorovala, že je aktuální teďka pro nás. A vlastně v rámci toho tématu se každému z těch lidí, kteří v té skupině jsou, otevírají nějaký další jako otázníky, aha momenty, další vlastně jako oblasti, které s tím souvisejí. A to je přesně ta super práce v tom online kurzu, kde vlastně tím, že to je interaktivní, tak máme možnost se tomu fakt pověnovat a prostě to tam rozebrat, protože to by to asi říkat nemusím, ale prostě když se sejde nějaká skupina, tak vždycky samozřejmě mají podobný ty témata. Takže je to obrovsky obohacující, prostě člověk se fakt spoustu věcí tam jako naučí i o sobě a i právě v tom, jak si říkala, ta trpělivost s druhými, ono to je spíš o tom, jako že za mě teda, že to není, že mám trpělivost s těma lidma, ale že prostě víc rozumím, v čem oni jsou jiní a proč to mají tak, jak to mají. A to je jako nějaký, podle mě, jako spíš pochopení, než jako, že bych měla trpělivost, že až se to teda naučej. Takže a v tom online kurzu, co je jako taková zkratka, o čem to vlastně je, tak je o tom, že my se tam učíme vlastně uvidět naše spouštěče, naše obranné mechanismy, jaký můžou mít formy, jak se projevujou, kdy se vlastně spouštějí, můžeme tam vlastně objevovat a objevujeme, jakým způsobem jsme právě nastavení, kde máme ty dary, kde zase máme jakoby ty třeba slabiny, jak s tím pracovat, když prostě mám období, kdy mám propad a pak období, kdy mám vlastně jakoby ten vrchol, tak ta duše potřebuje vždycky k tomu růstu něco konkrétního a je potřeba vědět, kdy mám odpočívat a kdy naopak mám právě jako to, co jsem se naučila, asi jako svaly, když posilu, že mám nějaký základ, tak vlastně zvětšuju ty svaly, tak vlastně tohle my děláme i mentálně a emočně. Tak tohle všechno v tom online kurzu vlastně probíráme a učíme se a je vlastně propojený nějakýma technikama, aby jsme měli i nástroje na to, jak právě pečovat o svoje emoční, mentální tělo a vlastně jako čistit si ho ve chvílích, kdy prostě prožívám nějaký náročný situace, což teďka je i mrvére 24 hodin denně furt. Takže
Takovýhle věci prostě tam máme a je to teda na 4 týdny a vlastně ty 4 týdny je tam plná podpora ode mě. Můžeme si prostě užít krásný měsíc spolu. Takže pokud chcete tuhle tu akci využít, tak nejlépe fakt do toho 23.7. vychází ten kurz asi 6400. Dokonce i je levnější, než jsem původně myslela, protože když jsem natáčela video pozvánku, tak já jsem si to nepřečetla, že jo, jak jsem to vymyslela. Prostě jsem to tam intuitivně vypálila, zjistila jsem, že jsem tu cenu dala ještě nižší. Já jsem jí tam řekla tu cenu, takže jsem podle toho upravila to, co jsem původně měla na těch webovkách a asi to tak má být, takže to tak nechám. A každopádně srdečně zvu všechny hledače, protože si myslím, že je to skvělý, jako skvělý odraz od nějakého můstku, na kterém člověk může prostě viset hodně dlouho a přitom je to fakt jenom o tom, že se člověk naučí používat ty schopnosti, které v sobě má, jenom prostě spěj. Takže my tím, že se naučíme používat, tak člověk zjistí, jo, tak já takhle na to přijdu, aha, tak takhle se to, jo, aha, dobrý. Takže to je za mě jako hodně fajn. A taky je dobrý, protože my jsme měli už v lednu ten kurz, tak je dobrý vědět, že ono to bude mít pak ještě pokračování. Takže pro ty, koho tohle téma jakoby zajímá a chtějí vlastně na sobě pracovat touhletou cestou, tak budou mít potom možnost se rozvíjet ještě do větší hloubky v tom, protože přece jenom ty 4 týdny, myslím si, že na začátek to hodně stačí, že to je hodně nadupaný, ale zároveň jsme se shodli všichni po tom prvním kurzu, že vlastně to tak uteklo a že to je vlastně škoda. Takže se určitě jako uvidíme ještě potom, ale to bude až příští rok. Takže letos i poslední taková velká akce, která bude, tak bude online kurz práce s vlastní energií v září. Tak děkuji moc. Děkuji moc za představení kurzu. Kdo bude mít zájem, tak určitě neváhejte a přihlašte se. Máte na to ještě chvilku. Tahle toho vysílání je těsně před tím, než bude jako zvýšená pak cena. A já teda moc děkuji Míše za její čas a za povídání. Doufám, že jste to dokoukali až do konce. Takový dlouhý povídání. S některýma lidma prostě nejde povídat krátce. To tak prostě je. A já doufám, že si Míša na mě udělá zase ještě někdy v budoucnu třeba čas a zase třeba prohloubíme buď téma cykličnosti, který si myslím, že je právě že důležitý a přesně jak se i tady zmiňovala během toho rozhovoru, že někdy prostě potřebujeme slyšet tu informaci dokola několikrát a ono to v nás zanechá to semínko a prostě to pak vyklíčí ten správný čas. Prostě třeba teď jako je to pro vás úplně něco mimo a jako si říká, to jaký bláznivky. A někdo naopak si říká, ty wow, to je super, to je přesně to, co jsem potřeboval nebo potřeboval teď slyšet, protože já tyhle ty rozhovory samozřejmě nedělám jenom pro ženy, a třeba i jako videa, co natáčím, ne podcasty, tak právě jako vítám i muže a chlapce, protože jako věřím tomu, že tyhle ty informace jsou úplně taky esenčně důležitý pro muže a pro chlapce, aby vůbec právě že pochopili, proč ty ženy to mají, jak to mají, aby se dokázali právě na sebe líp naladit a víc sehrát, protože vlastně je to jak se to říká česky, to je takový zvláštní slovo benefiční. Je to prostě výhodný vlastně pro obě pohlaví a není to ztráta času vlastně ani pro ty muže, ani pro ty chlapce. Takže já moc děkuju. A samozřejmě informace o Míše najdete pod videem. A tohle bude taky dohledatelný časem i na podcastu, ale to ještě musím vyřešit, jak to udělám, takže zatím to je na YouTube. No a ještě nějaký moudro na závěr nebo poslední nějaká věta, jestli bys něco chtěla ještě Míšo říct? No, já bych jenom chtěla říct hlavně tobě, že již jsem se sklidnila a už se mi povídá hezky. Super. Ne, já bych na závěr chtěla říct, že tenhle ten rozhovor je natáčený v době, když jsme u té cykličnosti, kdy já mám předmenstruační týden, takže dámy, když máte předmenstruační týden a neudržíte myšlenku, tak je to vlastně sranda, jako není to problém. Je to fakt sranda, protože prostě vždycky je tam někdo, kdo vám připomene, co jste to v půlce věty zapomněli. A vlastně zase to pomáhá jenom jako na té lidské rovině zbližovat v těch vztazích. A je jedno, jestli to je zrovna partner doma, nebo jestli to je kamarádka, nebo někdo v práci. Jako všemu se dá vždycky zasmát, anebo se z toho dá dělat drama. Takže vždycky si můžu vybrat, no. A mě fakt jako baví víc ta zábava zatím v tom životě, takže, nebo zatím. Já myslím, že drama už jsem si užila, takže mě víc baví ten humor na tom, no. Super, tak děkuju moc. Jinak já teda určitě přeju tobě a přeju i všem, kdo budete se dívat na to nebo poslouchat, abyste, nemusíte si to najít zrovna v tomhle videu, ale abyste si kdekoliv našli něco, co vám bude dělat radost, něco, co vlastně vám bude přinášet takový ty
příjemný stimuly k tomu, aby vás vlastně bavilo tady bejt, protože i když je to jako vypadá to, že to je venku náročný všechno, tak prostě je fakt potřeba si uvědomit, a to mi časem na to určitě přijde, že nejdůležitější je to, co se děje ve mně. A umět si prostě v každé situaci najít to, abych já s tím byla v pohodě, abych já byla vlastně, abych neměla odpor v sobě vůči ničemu, je velmi důležitý. Neznamená to, že nemám na nic názor, ale znamená to, že prostě jsem schopná přijmout a akceptovat, že prostě nějaké věci jsou potřeba, aby nějak byly. To, že tomu nerozumím, nemusí znamenat, že to je špatně. Takže to tak možná závěrem. Děkuji moc. Tak já děkuji za váš čas taky, že jste se nás poslechli, aby se na nás podívali. Budu se těšit u dalšího podcastu a Míše, přeju krásný prázdniny všem ostatním taky samozřejmě. Užívejte sluníčko, teplo, jestli to posloucháte teď, nebo třeba někde jinde, tak mějte hezký den, příjemný a budu se těšit zase příště na viděnou nebo naslyšenou. Ahoj. Ahoj, mějte se hezky.